Tak dobrý večer, my jsme dneska tady obdařeni mikrofony, možná to bude něco lepší pro paní profesorku, že nemusí zbytečně napínat hlasivky, ale nechceme to úplně tady produnět. A možná by stálo za to, za první moc teda děkujeme, že jste páteční večer se rozhodli strávit teda, jak řekl by se, mimo sféry davového konzumu. Toho se člověk skutečně nesmírně považuje. Protože davový konzum je momentálně jako hodně na forhontě a skoro kdo se mu vášnivě nevěnuje, tak je takový trochu mimo. Takže je dobře, že těch lidí jako takhle mimo z nich jako přibývá. Za to máme radost. A asi se pomalinku pustíme do toho tématu, bychom ho nejprve nějakým způsobem ošetřili a potom bychom otevřeli společnou diskuzi. Tak chceš rovnou se do toho pustit? Tak vážení a milí, já už jen filozofii tak trošku zní, ano. Paradigma znamená vzor myšlení, ano. Para je na, paradigma je vlastně to, co je důležité pro myšlení, čili paradigma je vzor myšlení. A když se díváme na tu naši staričkou Evropu, která teď tak chodinka malinká skomírá, tak můžeme být naprosto velice šťastní, když se podíváme na staré Řecko. Tam do 7. století před naším letopočtem v tom Řecku byl mýtus. Mýtus má dvě vlastnosti. Jednak vina se vine, to znamená z rodičů přechází na děti, a o tom je celý Homer se svojí Odysseou a Iliádou, kde všichni ty postavy jsou vlastně dědici viny toho Sisyfa, který byl první, pak to jde až k té Antigoně, ano, kterou znáte. A v 7. století nastává zázrak. Z toho mýtu se rodí logos. A logos je rozum, znamená, má nesmírně mnoho významů. Ve všech těch významech je něco, co náleží člověku. To je usebírání z velkého množství jednotlivostí do jednoduché jednoduchosti. Ano, tomu se říká myšlení. A lidé to jako jediní umí ze všech živočichů. A ten logos řecký je úchvatný, jehož hloubka bych řekla, je do dneška ještě úplně neprobádána a proto mě osobně hrozně mrzí, že teď přichází taková vlna té vzdělávací politiky, která už nechce, abychom ten řecký logos v těch hodinách vykládali, což je veliká chyba, protože vlastně celý ten západní svět žije na starém Řecku. No. Pak přichází období Descartes, který přináší spolu s Galileem a s Newtonem trošku později, přinášejí nový vzor myšlení, nové paradigma, které je založeno nejenom na těch Newtonových třech zákonech, setrvačnost, přitažlivost, akce a reakce, určitě si vzpomínáte, ale především na tom myšlení Descartesově, to je můj pes, kterou jsem nemohla bohužel nechat doma a myslím, že se mnou nesouhlasí. Protože jsem měla jako prvního toho novověkého myslitele, měla jsem pojmenovat toho Descartes. Ta jeho slavná věta cogito ergo sum, myslím tedy jsem, je založena také na tom, že jen to, co je jasné a ohraničené, latinsky clare et distincte, tak to může být předmětem lidského rozumu, to bude užitečné a pravdivé. Ano? Pak sem patří onen už mnou pojmenovaný Newton, žijící v tom 17. století, Galileo Galilei se svým objevem, to už všechno znáte, a to je období novověku.
ten novověk vrcholí na počátku 20. století v takových paradigmatech, které přinášejí Newton, Max Planck, Maxwell a další velcí myslitelé. A ta poslední změna, která nám přichází z Ameriky, představuje Thomas Kuhn, který říká, že to nové paradigma je takové, že ten starý vzor Newtonův, tak ten už jako končí a přichází nové období, kterému on říká teorie revolucí, že přijde najednou zlom v tom myšlení, objeví se nové paradigma, které se pojí s tou kvantovou mechanikou, s takovými věcmi, jako jsou fraktály, ano, které jsou něčím nesmírně důležitým, než ty fraktály k nám přinášejí myšlenku, že celky jsou celé v každé malé jedinečné věci na naší planetě, že jsou ty celky zavinuté v těch jedinečných věcech a my musíme se k nimi dostávat zvláštním způsobem myšlení, o kterém píše David Bohm ve své knize Rozvíjení významu, kde rozlišuje explikátní a implikátní významy. Plika znamená závin. Jestli si pamatujete na korinské sloupy, řecké staré, tak ty mají pod tou hlavicí takový závin. Ano, to je plika řecky a znamená tajemství. Uvnitř se skrývá vlastně podstata a ty explikátní významy jsou takové, kdy ta plika se, ten závin se dá rozvinout a my tu podstatu skrytou najdeme v tom rozvinutí. To je typické pro myšlení celého západu, ano, technologického současného západu. A pak tu máme ten krásný východ poetický, který má jako důležité ty významy implikátní, které se nedají rozvinout v žádném případě, a kde ta podstata uvnitř skrytá se musí vždycky znova zrodit. Ano? A to je to myšlení, ve kterém člověk dlouho usebírá nějaké jedinečné znalosti, pak z nich schází posléze vhled do podstaty, který právě je v současné době i na tom západě ve filozofii tím nejvyšším cílem. Čili paradigmata neboli vzory tomu myšlení jdou od toho mýtu přes to Řecko, pak tomu Descartesovi, Newtonovi, Koperníkovi a těm dalším, až do toho období současná, kdy vzniká ta postmoderna, ta příliš postfaktická doba, se jí také říká, kdy každý má svou pravdu, jo? Kdy ty pravdy jsou relativizované. A to je to období toho Thomase Kuhna a jeho teorie revolucí. To je z té filozofie, ale teď to uslyšíte lidsky. No? Děkuji. No, je to hrozně zajímavé podívat se na to z tohoto úhlu pohledu, ale já musím říct, že mě to vlastně zajímá, ale to už je víc jako ze spoda, bych řekl. Z toho z té úrovně, kdy za mnou přichází množství lidí a my rozebíráme jejich sny a jejich nevědomí projevy a to, co oni nevědomě prožívají, protože moje zkušenost jako terapeutická ta vychází z toho, že celkem lidstvo tady usiluje o mnoho věcí, ale rozhoduje duch hlubiny. Ten rozhoduje o tom, kudy se vydáme. A mám dojem, že ty pohyby, které vždycky si to představuju tak, že možná si vzpomenete, že když byla tsunami v tom Thajsku, tak to není tak, že by se zvedla vlna a někam jako šla. To je vlastně tak, že prasklo mořské dno. Tam dole byl ten pohyb. Ten to způsobil. Tam prasklo mořské dno a my jsme nahoře zažili tsunami. A velmi podobně to ohledně ducha hlubiny. Ten duch hlubiny provede změnu
A lidé o ní ani nemusí ve svém vědomí vědět, ale někudy, protože jsme tam taky naladěni, taky jsme tam napojeni, nemohli bychom jinak existovat, kdybychom nebyli zakořeněni v této hlubině. A tato hlubina v nás začne pracovat. A proto mluvíme o novém paradigmatu. Já bych řekl, že určitě existuje množství způsobů, kterým se snažíme ty pohyby uchopit a nějaké artikulovat, ale mně se zdá, že to paradigma, o kterém tady v současné době mluvíme, má ještě jiný vlastně charakter, protože končí jeden celý platonský rok, 26 tisíc let, kdy se rozvíjelo určité paradigma na těchto úrovních a mám dojem, že bychom mohli říct, že poslední třeba 15 tisíc let existuje paradigma, že člověk přišel na to, že svět tady může být pro něj. Zatím to vypadá, že do té doby člověk byl spíš pro ten svět. Byl jeho účastníkem, hledal způsob, jak se harmonicky v tomto světě pohybovat. A najednou nějak přišel na to, že taky on by ten svět mohl uchopit. Mohl by s ním jako pohybovat. Jo. Vzniklo tady zemědělství. Že jo. Nevím, jestli to víte, podle mě jeden z největších objevů za poslední dobu spočívá v tom, že obilí byla původně normální zelená travina, stejná jako všechno ostatní. Ale když lidé začali pohřbívat své mrtvé, tak na těch hrobech tato travina vygenerovala zrna. To je. A já si vždycky říkám, kdybyste někdy chtěli přemýšlet o tom, jak ten Pán Bůh to má, tak si zkuste představit, že sem vpustí, když říká paní profesorka Hogenová, že člověk je ten, kdo je schopen myslet, tak to znamená i to, že člověk je ten, který k té smrti začne zaujímat trochu jiné stanovisko, než bylo zvykem, třeba u zvířat. A začne pohřbívat. A já jsem tam pozoroval dvě věci, které mě fascinují. Za první červená hlinka, ta se dávala do hrobů, ale byla to zoxidovaná železná ruda. Takže nepřímo jsme byli převedeni k železné rudě tímto způsobem. Potrvalo to další tisíce let, než jsme přišli na to, jak to využít. A s tím obilím je to vlastně velmi podobné. Nemůže vzniknout, pokud nepohřbíváme své mrtvé. A pak najednou se nám otevírá nová úroveň. Obilí zajišťuje jiný způsob života. Už to nemusí být přímý lov, ale můžeme vlastně vytvářet zemědělské kultury, zemědělské civilizace. A tohleto paradigma, samozřejmě, jako když pozorujete vývoj, je zpočátku velmi dobrý, je to fajn. Do doby, než se to přežene, než to vypadá, že svět je tady čistě jenom pro nás, nejen pro svět, ale on pro nás a hajzel ještě vzdoruje, brání se prostě našemu úsilí nějak to všechno hezky uspořádat, zařídit se to jako živly, dokonce zůstávají jako živelný, jo, co si to dovolujou. A v tuto chvíli přichází s tím koncem toho jednoho platonského roku zásadní změna paradigmatu v tom, já bych to řekl velmi jednoduše. Už nemůžeme dál pokračovat v tom smyslu, co ten svět nám ještě může poskytnout. Protože vidíme, že už jsme ho skoro dobili. Že tam dobitý svět leží u nohou, což jak víme, tak nikdy není. Neboť my jsme taky ten svět. My se od něj nemůžeme oddělit. Takže se vlastně objevuje jiný způsob konceptu pohledu na ten svět a to je, čím já mohu být užitečný tomuto světu. Zase se to jakoby vrací zpátky k tomu indiánskému hodně primitivnímu způsobu, který ale je účastný. Jo, který je účastný. A mám dojem, že to, co my teď můžeme pozorovat, je zvláštní druh střetu něčeho starého, já tomu říkám mrtvej kůň, je mrtvej. Neživí ty duše. Nedává nám smysl. Proto ty ultra filozofický směry v tuhleto chvíli jsou taky vlastně extrémně přetažený, že jo, někam v podstatě by směřovali k tomu, když už ten člověk je na tom takhle špatně, tak ho odřízneme úplně od té jeho minulosti, úplně od jeho kořene, protože pak už to vypadá, že si s ním můžeme dělat, co chceme. My už nemůžete říkat dámy a pánové, protože tady může být někdo, kdo se pohlavně identifikuje jako barokní skříň. A ten bude dotčený. Taky se nemůže už používat mateřský mlíko, že? Protože jak k tomu přijdou muži, kteří chtějí kojit. To je přece hrubá urážka. A tak dále. Jo? Chci tím naznačit, že
že to, co jsme zažili v 50. letech, v tuto chvíli už je celoplanetární, jako ta, to jakoby odpoutávání člověka od zdravého selského rozumu. A myslím si, že to je jedna úroveň, ve které jako kdyby mělo být udrženo to starý paradigma. Způsobem, který sám sebe karikuje. On se stává svojí vlastně fraška. Je to fraška. Ale pod tím se objevuje jiný typ paradigmatu a to, čím já mohu být užitečný tomuto světu, neboť touto cestou nás zase znovu vede ten duch té hlubiny. A bude záležet na nás, jakým způsobem budeme umět s tím se vypořádat. Dobře, já bych na to hned navázala. Jinak jsem vám zapomněla říct, že u toho mýtu opravdu byly dvě vlastnosti. A řekla jsem vám jenom jednu. A to, že ta vina se dědí z otců na syny a z matek na dcery. A ta druhá vlastnost byla, že člověk mýtický se neptá. Ten bere ten život tak, jak k němu přichází, těm bohům dává obětiny, protože je ctí, nemá vůbec od sebe třeba k té olivě, k tomu posvátnému stromu u starých řeků. On tu olivu cítí jako součást svého života. Tam není ta subjekt-objektová cezura, tam není ta propast mezi subjektem a objektem. To je až to moderní, ten moderní svět. Ano. Čili oni tu zemi berou opravdu jako mámu, to je ta Gája, a proto i stud u nich má opravdovost, kterou u nás už vůbec ne. Ano? A chtěla jsem jenom říct k tomu kořenu, o kterých mluvil kolega. To je něco, co je nesmírně důležité a v té fenomenologické filozofii se tomu říká počátky. Ty počátky jsou tím, co se vždy počíná neboli rodí v člověku a rodí se to vždy poprvé a naposled v čase posvátném. Ten počátek se jakoby zrodí, vstoupí do naší duše, my jsme tím počátkem obdarováni, ale on se potom zavine do sebe samého a zase se nám skryje, a my pak žijeme zase v každodennosti obstarávací, jak to známe ze svých životů. A zase přijde to období posvátné, kdy ten svátek je zrozením toho Ježíška 24. prosince, kdy vlastně ten počátek rodíme v činech, které nejsou nic jiného, že než těm svým milovaným dáváme dárky, za které nechceme žádnou odplatu. Ano? Dáváme ty dárky proto, když chceme udělat radost, chceme ten počátek jim zhmotnit tak, aby tou radostí pochopili, že ten den je posvátný. Ano? Čili ty počátky jsou něco, co se ta globální, globalizovaná doba, v té době postmoderní, jak jsem říkala, tak ta globální doba, ty počátky, které jsou vždy zvláštností pro všechny Moravany, Slováky, pro všechny lidi, objevuje se to v jejich řeči, která je krásná, která má písně, má pohádky a tak dále. Čili tyto počátky jsou něčím, co nám teď ta Evropa se snaží brát. Já vím, si to cítíte, ano? Ale je to tady. A to je něco, co toho člověka velice vážně ohrožuje. Protože počátek se rodí třeba po tisícáté, ale pokaždý je originální, protože pokaždý je hlubší, hlubší a hlubší. Ano? My ten počátek cítíme celou bytostí, to jsou ty naše svátky, které zrovna u vás na Moravě cítíte úplně fantasticky oproti nám v Praze, ano. A to je opravdu to, co si musíme zachovat a nesmíme si to nechat sebrat, ano.
ta digitální doba především těm našim mladým bere možnost toho usedírání do jednoduché jednoduchosti, což je podstatou toho myšlení. Proč? Protože oni vlastně nechtějí vhledy a vbliknutí do té podstaty, která vždycky je tím počátkem, protože se zrodila v té duši z hladu, který pociťujeme jako privaci, to je nedostatek něčeho, co je strašně podstatné. A když v sobě nosíme tu privaci, tak ona se poznenáhlu promění v otázky. A ty otázky pak v nás žhnou, jsou jakýmsi vnitřním plamenem, který v nás, ten plamen v nás hoří, i když na to nemyslíme. Proto v té filozofii se říká, ty počátky se zachraňují tím, že lidé mají v sobě podstatné otázky a proto tázání je zbožností myšlení a proto otázky jsou důležitější než odpovědi. A prodlévat v otázkách, na které dlouho nemůžeme najít tu správnou odpověď, není nic jiného než způsob hluboké odpovědnosti za počátky, které z nás dělají kultivované bytosti, jež jsou věrné sobě samým i těm druhým a lidské pobývání, dázaň těchto osob je něčím jako darem. Ano? Čili to jsme vám chtěli říct, že ta moderní paradigmata, ty moderní vzory myšlení, které se projevují tou definicí, že vzdělání je pouze předávání vědomostí, dovedností, návyků, postojů a kompetencí, což říkám skoro na každé přednášce, ano? Tak tohle není pravé vzdělání. To je pouze příprava toho člověka na jeho funkci na světovém trhu, aby Evropa byla konkurenceschopná zbytku světa. Ale my nepotřebujeme jenom pragmatické osobnosti, prakticky jaksi myslící a pracující. My potřebujeme lidi kultivované, kteří mají v sobě kulmen, to je ten vrchol. Proto od toho je slovo kultivovat. Ano? Ten vrchol, to je jednoduchá jednoduchost, ze které můžeme dojít kamkoliv, jakékoliv maličkosti v našem společném světě, a která tomu člověku dává zodpovědnost za celky. A ten celek, který chceme, aby byl v hlavách našich vzdělanců, se rodí v lidské duši a rodí se jen z nabití bytostného tázání. To je myšlenka Jana Patočky z roku 89. Ano, tato myšlenka podle Patočky byla základem, na kterém má nebo měl vznikat jiný společenský řád, nemohu říci, ale jiný život lidského společenství v Čechách po roku 89, ale ono místo toho se to změnilo jinak. Ano? Čili chci tím vším jenom říct, že k záchraně těch počátků potřebujeme, abychom sobě pouštěli otázky i ty, na které nemůžeme teď znát odpověď. Ale tím, že budeme prodlévat v napětí tohoto tázání, tak z toho se potom najednou zrodí ten vhled do toho, co hledáme. A to je pak ta záchrana těch kořenů. Ty kořeny potřebujeme zachovat za každou cenu, aby se protrahovali do naší budoucnosti a aby ti lidé byli skutečně, řekla bych, kultivovanými bytostmi. A o to mám já strach. Ano? A teď zase něco ty. Já už to mám připravené, když se s toho mluvíš, tak je to nádherný, to je velmi inspirativní, protože já si při tom uvědomuju, že představme si, že jsme procházeli mnoha různými etapami. My vlastně zachytáváme nějaký pravěk, nevím, co o něm kdo ví, v skutečnosti.
ale pak se destilují, že jo, právě nějaký kultury, pak civilizace, pak se jdeme vlastně starověk, pak přichází ta antika, se z toho rodí, že jo. Vlastně z antiky se rodí nějaký středověk, jo. Ale bylo by dobrý říct, že vždycky právě, to jsou ty změny, že jo, podstatné změny paradigmatu, že vždycky se tam objevuje přesně nějaký přesah směrem k tomu koření, abychom se znovu vrátili, někam, kde už jsme byli, ale ono nás to vede zase dál. Takže v tom středověku, že jo, přichází vlastně novověk. A vždycky je to, ještě mezi ten, ta renesance, že jo, která otvírá vlastně dveře tomu novověku. A samozřejmě, že člověk, který je účasten té přítomnosti, tak to úplně dobře nevidí. Jo? Většinou to zjistíme při pohledu zpět, co tam vlastně bylo za tu změnu. Jo? Proč Dante Alighieri může vlastně vytyčit určitý mezník, jo? Mezi vlastně středověkem a jako renesancí. Proč najednou třeba Faust, jo? Je jedna z těch knih, která ukazuje už ten nový způsob toho zase paradigmatu uchopení, jo, který vlastně otvírá ty dveře tomu novou věku. A zdá se, že v současné době skutečně stojíme na prahu nějaké velké změny. Asi ji nebudeme umět přesně definovat, jo, zvlášť, když se toho účastníme. Možná, že mi moje známa říká, můj táta umíral dost dlouho a poslední dva roky stál u okna a říkal jenom dvě věty. Ona říkala, ty dvě věty opakoval tak dlouho a tak furt, a už jí neříkal, že už jsem ho ani neposlouchala. Jo. Ale najednou po té smrti se jí to začne vracet a ty dvě věty skutečně jsou teda jako famózní. Jo. Ta první je, nikdy nevěř zrzavým. To jako skutečně jako má svoji hloubku. A ta druhá, se mi zdá, že ta už musela jít jako od někud úplně odjinout, protože ta druhá věta prý říkala, za tisíc let přijde velký žid a všem nám řekl, jak to bylo. A ty věty sami do sobě působují samozřejmě jakoby nesmyslné, ale představme si, že je generuje duše, která už v podstatě je trochu na druhé straně, jo? Ke který už mluví trochu jiná energie. Uvedu ještě jiný příklad, abychom věděli, co to vlastně znamená, že to nevědomí k nám mluví. Ono nemluví řečí, která je jako srozumitelná a snadno pochopitelná a přesto se nás dotýká, anebo možná o to víc se nás dotýká. Možná si vzpomenete jedny z prvních podnikatelů, který obletěli celou země kouli na takovým malém letadle, to byla nějaká opravdu rodina, muž, žena, myslím, že dcera a syn, takhle letěli. A byli v Egyptě, to jsem někde četl záznam této šílené události. Tam někde večeřeli a chtěli si jít koupat večer. Egypťané jim říkali, nechoďte večer jako do k vodě, jo. Tam jsou krokodýly a krokodýl je jeden z posledních ještě predátorů, který fakt aktivně loví lidi. Normálně prostě člověk počká si a uloví. A chlapec se šel koupat 18 lety, jo. A najednou zmizel, tam se začala vařit voda. A samozřejmě snažili se tam něco dělat, ale tak s krokodýlem se úplně snadno zase člověk jako nedomluví. A chlapec zmizel, pak se naposledy vynořil a řekl právě tu větu. Tam dole mají nějaký problém. A pak zmizel, už ho nikdo nikdy neviděl. A já bych řekl, že to jsou ty věty, které jsou absolutně záhadné. A přesto, jako kdyby v nich jsme cítili proměnu a řekl bych, že jestli teda dneska, říkám, kdo si to už definovat, jakým způsobem se to paradigma bude rozvíjet, to je to, já teda rozhodně ne, ale domnívám se, že směřuje nikam, kde člověk už nebude tak zahleděn do svého vědomí, ke svému egu a ke svým výkonům technologickým, ale bude znovu víc přinucen obracet se, jak ty říkáš, k tomu svýmu zdroji, k tomu svýmu prameni, tedy i k tomu duchu. Já jsem se taky kladl tu otázku, jak to paradigma může se projevovat v tom našem světě. A měl jsem teda vizi. Najednou zničilo nic přesně. Jak ty říkáš, člověk si klade ty otázky, je jakoby zasažen těmi otázkami a někdy ta duše pošle obraz. A vím, že mě ten obraz tenkrát úplně zasáhnul, protože jsem viděl hladinu, všude přítomnou hladinu vody, která byla zčeřená a ze spoda vystupovalo světlo. To, co jsem vnímal, bylo, že to světlo nemá zdroj, žádná baterka nebo něco. Bylo všude. Bylo prostě všude. Jakoby celý ten prostor byl zdrojem toho světla a jak to světlo vystupovalo na povrch,
tak ty vlny se zvětšovaly, nebyly už jenom zčeřený, ty vlny byly čím dál intenzivnější a já vím, že jsem, když jsem byl účasten této vize, tak jsem si jenom kladl otázku, jak to asi bude vypadat, až to světlo vystoupí až k nám, až se dotkne až nás, až jaký budou ty vlny, co budeme prožívat my, kde bude naše vědomí, ustojí to vůbec někdo, nebudeme... To, já si znáte, to, já to miluju, to je ten, myslím, sufijský příběh od těch dvou studnách. Když přijde čarodějnice do města, že ho začaruje tu studnu. A řekne, každý, kdo se napije z téhle studny, tak zešílí. A v tom městě jsou jenom dvě studny. Z té jedné můžou pít jenom lidi a tam tu druhou má, tu má sultán a jeho poradce. Vezír. No, co mají lidi dělat, pijou z té studny? Všichni zešílejí, že jo, slíknou se, tancují prostě a mají orgastický prostě veselý. Kromě sultána a vezíra, že jo, ty mají jinou vodu. No jo, jenže najednou vezír říká, je to špatný. Celý město má pocit, že jsme šílení. My dva. Ale oni už nechtí takovýho sultána, prostě, který je šílený, jako. Oni chtí normálního. No. Takže dojde pro tu vodu, oba se napijou, svíknou se, roztančí a zařadí se mezi všechny ostatní normální lidi. Jak poznáte ten rozdíl? Jo? A já jsem si říkal, že tohle možná, to je ta změna toho paradigmatu. To, co ještě před nějakým časem lidem připadalo jako šílený, například, že slunce by jako mělo být centrem tohoto prostoru, nám dneska připadá celkem normální. Ale ten posun toho paradigmatu, se domnívám, že ta vize, jako kdyby mi řekla, podívej, to, co přichází, je nezadržitelné. Je úplně jedno, co se o tom kdo myslí, zmocní se to všech. Všichni budou pít z té studny, všichni z nich pijou. Jo? Ale mluvíme tady o tom, a to si myslím, že je velmi důležitý, toto zdůraznit, že nová energie, která přichází, není definovaná. Já si jediný, co si od ní troufám říct, že rozhodně je nelineární. My jsme naučeni lineárně uvažovat kauzálně, že tohle působí tamto a tohle zase vytváří tamto a máme dojem, že se v tom vyznáme. Ale to, co pozoruju já, je naprostá nelineárita toho, co přichází. To znamená, že naše mysl nebude moci udělat nic jiného, než se uvolnit a začít naslouchat věcem, na které jsme byli zvyklí, větru, slunci, vodě. To umíme, my jsme to jenom zapomněli. Faktem je, že třeba ty Prigožinovy disipativní struktury, to patří do toho novověku, to je například čaj, do kterého hodíme dvě kostky cukru, pak to zamícháme a ty kostky cukru se rozmělní na molekuly a tím, jak to zamícháme, tak ten čaj je pak rovnoměrně sladký a pijeme ho. No? Ale ten Prigožin přišel na to, že tyto roztroušené disipativní struktury nesou v sobě něco zvláštního. Že když jedna molekula strčí do té druhé molekule v tom sladkém čaji, tak místo, aby ta molekula, která byla odstrčena, se vlastně odstrčila pod úhlem dopadu té, která jí vlastně strčila, a aby se ta odstrčená molekula pohybovala rychlostí, která byla původně její rychlostí, plus tou rychlostí, kterou dostala od té, která ji strčila. Já to říkám složitě, ale možná, že se vám to nějak jako učinilo snadným, doufám. Prostě, co se stalo? Ty molekuly neposlouchají Newtona. Jo? Neposlouchají Newtona. V tom mikrosvětě ty molekuly rozpohybované, ty mikročástice, prostě se chovají trošku jinak. Jenom kvanta těch molekul, to je pak ta kvantová mechanika, ty se chovají pořád podle nutné. Ano. Čili když se noříme do nitra té hmoty, tak se setkáváme s něčím, co nám bere ty jistoty, které potřebujeme pro náš život, který vedeme nikoli v tom mikrosvětě, ale v tom našem lidském světě. Ano? Sem patří i ty fraktály, jak jsem říkala o nich, když Boilhoff Mandelbrot, který přišel na ty fraktály,
jednou zkusil proměnit rovnici na nějaký obraz na displeji počítače a potom zkusil z toho obrazu, kde bylo třeba mnoho čár různě, jak si potom displeji rozházený, vyřízl jenom kousek jedné čáry, což jde, že on displeji. A pak to roztáhl na celou obrazovku, nahoru, dolů, doprava, doleva, tak zjistil s hrůzou, že má to tentýž složitý obraz, jako měl na počátku. To znamená, že v každém kousku té čáry je schoven celý ten obraz, který je na tom počítači vidět. Ano? A tak se prostě přišlo na něco, čemu se dalo to jméno fraktály. A najednou nám lidem hrozně vadí, že ty celky jsou celé obsaženy v malých částech a že to prostě neodpovídá naší lidské zkušenosti, kde celky jsou vždycky větší než ty části. Ano? A takováto setkání v moderní fyzice, v té teoretické fyzice, Massimo Cacciari, Fritjof Capra a ten zmíněný David Bohm a spousta dalších, tak těch je dneska mnoho, hlavně ta kvantová fyzika, kvantová mechanika, ano, je hrozně mnoho, ale my pak zjistíme docela s hrůzou, že Hermes Trismegistos, to je Hermes třikrát veliký, přišel ve své smaradové knize, kterou psal pro svého syna Tota, přijde na myšlenku, že co je nahoře, to je dole. Ano? Čili existuje analogie, nápodoba mezi hvězdami a květinami a mezi vším, co je nahoře a co je dole. A pak se podíváme třeba do židovské kabaly, kde se mluví o těch deseti sefírách, Keter, Chochma, Bína, Dín, Tiferet, Jesod, Hod, Jesod, Necach a Malchut, to se ještě náhodou pamatuju, já jsme to měli na přednáškách od vynikajícího učitele na muzické teologické fakultě, tak tam je tatáž myšlenka obsažena. Ten velký Adam, který se skládá z těch desíti sefír, je vlastně podoba lidského těla. Čili malý Adam člověk odpovídá tomu velkému člověku. Ano? A pak zjišťujeme, že něco podobného, co se dá vyjádřit tou myšlenkou, že co je nahoře, to je dole, že se znova dostává prostřednictvím teoretické fyziky do nového druhu platnosti, a opět lidé nad tím prostě otevírají ústa, ale ono to tady už dávno bylo. Jenom o tom nevíme. Ano? A pak je tedy na místě otázka, zdali ten pokrok je skutečný, anebo jen pouze zdánlivý. Ano? Ale v každém případě je nutno se vracet k těm počátkům, které jsou posvátné a odlišovat je od začátků. Začátek je příčina. Tu hledají vědci, lékaři, inženýři, všichni na světě, ano? Příčina je při činu. To znamená při každém soucnu v prostoru a v čase. Tomu se říká dohromady onticita. Ta onta v řečtině znamená i soucna. Ale pak je tu taky ontologický svět. To je ten bytný svět, který je právě těmi celky, jež se rodí z napětí bytostného tázání v duších jednotlivých lidí, kteří mají odvahu se tázat a ptát i na to, co je možná pro ostatní lidi předmětem jenom posměchu. Ano? Čili do toho života nám dnes musí přijít odvaha. Odvaha k tomu se tázat, protože ta patří i k tomu
slovu, co naši politikové denně užívají v nešetné množství, jako slovo se jmenuje demokracie. Ano? Takže demokracie vlastně není nic jiného, než svobodou se tázat. Jakmile se ty otázky řídí předem, a my víme ty otázky předem, proto my to nikdy nechceme slyšet, ty otázky předem. Jakmile se ty otázky řeknou těm, kdo mají odpovědět předem, jako to třeba u Moravce v neděli, tak je to jen divadlo pro lidi. Ano? Ale to tázání nás přivádí k těm celkům. Ty celky jsou těmi počátky, které toho člověka poličtují, což v dnešní době, která je příliš technologická a zjednodušující, protože to její myšlení v té digitalitě je pouhou kauzalitou, to je zřetězením příčin a účinků, pak je tam ta subjekt-objektová figura, my jsme subjektem a to, co chceme pochopit, je předmětem neboli objektem. Pak je tam pravda jako jistota a ta jistota nestačí. My potřebujeme pravdu, která je neskrytostí scházející z věci samé. A ta nám hrozně schází a důkazem toho je, že tu sedíte. Ano? Za což vám velmi děkuji, jinak je vás tady úplně plný sál. A tak si myslíme, že je třeba lidi probouzet k tázání, k odvaze, aby se ptali. A to by mělo znovu vést k odpovědnosti za celky, kterými tedy není jenom trh, jeho potřeby, ano, jak se nám to teď jeví ze všeho, co se k nám dostává z těch zpráv, ale aby ten člověk měl zodpovědnost za planetu, aby měl jinou zodpovědnost za tu přírodu, když v té přírodě slyšíte, že příroda není žádný objekt, ale je to to, co se rodí. A my s tou přírodou jsme propojeni. Ten člověk soupatří s těmi zelenými stromy, kterých je tady u vás tak strašně moc a tak zdravé jsou ty stromy, že člověk, když se na to kouká, tak opravdu počátkuje. Čili chtěla bych poprosit o to, abychom se nebáli se tázat a tím vás současně vyzývám k otázkám jakéhokoliv druhu. Pokud nebudeme vidět, tak slibujeme, že to přiznáme. Já bych ještě za sebe malinko k tomu chtěl věc říct, než otevřeme tu diskuzi. Mě to hodně připomíná, co tady říkáš, knihu od Eliadeho, která se jmenuje Mýtus o věčném návratu, kterou teda vřele doporučuji, je velmi útlá, ale budete mít několik životů, o čem rozjímat. Protože on tam vlastně ukazuje, že tam někde jsou počátky lidského ducha, který opravdu se točil v kruhu. Přesně jak ty jsi řekla, ten rok byl rozdělen na období jednotlivých osvěcení, až k tomu, že ten rok zestárl a zemřel. A pak se rodil nový, jo, z toho chaosu, že jo, ještě ve středověku prostě ten chaos se projevoval takzvaným dnem deviátek, proti kterým ten Brian Rus, to nesnášel to, protože v tu dobu všechny zákony prostě byly zrušený, jo, bylo vlastně, dalo by se říct, že byla nějaká taková anarchie. A já bych uvedl jenom jako jeden příklad, který se mi zdá ohromně zajímavý, protože ten člověk, ten původní, ten archaický, ten který ještě žil hodně v té přírodě, tak on byl tý přírodě, věděl, že tý přírodě je vydán a že musí s ní komunikovat. Třeba Keltové měli úžasný rituál na konec roku, za první nejdřív teda 10 dní, nebo nevím jak dlouho, prostě strašlivým způsobem prostě kalili, ale strašlivým. Seděli a jenom hlas, nic si nedělali, jo. Padl pod stůl, probral se a znovu pokračoval. Prostě, jo. To je analogie toho dne nevyňátek, jo. Ten rok upadl do chaosu, rozbil se prostě, přežil se, už nebyl schopen nést dál ten život. A proto tímhle způsobem oni to ještě dorazili. Pak se teda probrali a
s druidem, což byl hlavní duchovní autorita, se vydali, uhasili všechny ohně, odešli z vesnice, ve které žili, a vydali se do prostoru přírodního, kde hledali mrtvý strom, a z tohoto mrtvého stromu mělo vyrůstat jmelí. Ne ze živýho, ale z mrtvýho. Protože pro ně to znamenalo, že z této smrti se tedy rodí ten život. Ale je dobře vědět, že oni byli připraveni to hledat tak dlouho, než to opravdu najdou. A byli připraveni i na to, že když to nenajdou, tak prostě jejich život končí. Prostě nemůžou se vrátit do vesnice a znovu zapalit ohně, když toto nenaleznou, protože to je pro ně zpráva toho ducha. Takhle oni to mají. Oni ne, to není jako, že dopředu si vyhlídnou ten strom, hele, tam se bude muset, je dobrý, tam potom bychom... Ne. Oni jdou takhle poctivě v tomto smyslu. A řekl bych, že my stojíme taky na týhletý, na tomhle rozhraní. Jo? Jak říkám, nám opravdu nezbývá nic jiného. A musím říct k tomu ještě svou zkušenost, já jsem velmi šťastný, že do mojí ordinace přicházejí prostě duševně narušení lidé. Oni neusilují o lepší zařazení v korporátu. Oni nejsou normální. Oni hledají smysl. Jo. Někdy tak vášně, že teda opravdu až narušejí svoje jaksi rovnovážné centrum ducha, ale jsou otevřeni právě těmto otázkám. Oni s těmi otázkami přicházejí. Ne jako, co mám dělat pro to, aby to je rychle penězům, nebo všichni mě měli rádi, rychle hodně kamarádů. Ale jak mám zbalit tu ženskou? Ne. Kde je ten smysl? Co sítí mojí duši? Jo, to je štěstí terapeuta. Jo, ne? A ještě já mám teda to štěstí, že oni vědí, že jsem větší magor než oni. Takže oni přijdou a řeknou, vám to můžeme říct. já si toho velice, velice vážím. Tak pojďme otevřít. Ano? Já mám takovou jedno, jak sleduju ten mainstream a sleduju, kdy se tam prolíná ta změna toho paradigmatu, tak dneska na novinkách jsem četl, že nějaká instituce pedagogická vlastně přemýšlela, jak jako posunout školství, a došli na to, že nemá smysl se nic učit, protože děti si všechno najdou na internetu, ale že je potřeba vyučovat charakter. Takže to mi připadá, že to je počátek vlastně toho té změny. Takže to je tak. Až jeden dotaz bych měl na vás, jestli se ty počátky filozofické dají navázat na archetypy. Daj. Jestli to je v tom jako ta podstata. Ano, také. Ten vzdělaný člověk není ten, kdo zná informace. Jo? Informace je vlastně něco, to in je uvnitř formy nějaké. Ano? Informace je vlastně sdělení něčeho, co někdo někde slyšel jako důležitou věc a teď to prostě podává dál, ale to jsou taky drby, že jo? Velmi často. Ale to, co je důležité, jsou ty celky, které se v té duši člověka rodí po dlouhá léta. Tím, že se, jak už jsem říkala, usebírají do jednoduché jednoty, to usebírání se řekne řecky legein a od toho vzniklo to slovo logos, které je základem vědy, teorie, slova, Janovo evangelium, je to soud, úsudek, je to věda, je to prostě všechno, kde vidíme to směřování z mnohosti do jednoduchosti, která je v sobě tak nesmírně bohatá, že všechny ty jednoduchosti v sobě usebrala do nutné jednoty, poněvadž ze všech těch jednoduchostí vlastně vybrala to, co je stejné. A to vytáhla a dala to do toho, čemu se říká species, což jsou druhy. A pak z těch species se vytáhnou se ty stejnosti a totožnosti do toho, čemu se říká rody. To jsou ta genera, ano. Ale ta podstata není tím, co je rodem. Ten rod, to jsou pojmy, begriffe, jo? To jsou prostě pojmy, které jsou důležité pro tu vědu.
ale ten člověk má navíc něco v sobě a to je třeba opečovávat v něm a tomu se německy říká, já to řeknu česky, postřehovat. Postřehovat ty mnohosti, usebírat z nich ty jednoduchosti a pak z těch jednoduchostí, které v sobě nosím, a protože jsme těhotní tím napětím toho bytostného tázání, tak ty jednoduchosti v nás už vytvořené se také propojují do vyšších platností a pak najednou se člověk stává bytostí, která rozumí tomu světu v celku. A přesně tohle dnešním, řekla bych, politikům nejčastěji chybí, ač každý z nich je specialistou pro určitý obor a protože zná například, jak se operuje, dejme tomu u lékařů, tak ten lékař si pak myslí, že rozumí i tomu světu jako celku. Ale to není pravda, ano? K tomu potřebuje zvláštní druh ještě vzdělání, které probouzí ten hlad po těch podstatách, který se usebírá a on se pak musí, ty podstaty se musí uvlastnit. Stát se něčím, co je součástí našeho vlastního počátku. A tomu říkáme od starých řeků pořád stejně. Žít z toho nejvlastnějšího pramene. A tohle náleží každému člověku na světě, aby kutal v sobě ten, kutal to, co je mu nejvlastnější. A protože to, co je nám nejvlastnější, je šíleně blízko. Tak blízko, že je to s námi srostlé. Proto je to nám nejvlastnější. Je to srostlé s námi, ano? Protože to nejvlastnější je s námi srostlé, tak nemůžeme to jednoduchým způsobem nazřít, popsat a tím tomu porozumět. To nejde, ano? To, co je nám nejvlastnější, většinou poznáváme skrz cestu, které se říká negativní. To je, když jsme v nějaké mezní situaci, která nás ohrožuje, kdy přestaneme jako používat ty své kontrolní mechanismy, které mají ostatním lidem ukázat, jaký jsme výborní. To znamená, když je nám do ouvej, tak tam pak v reakci na to, co nás ohrožuje, se najednou z nás vynoří to, co je nám nejvlastnější. Ano? A tyto chvíle jsou pravdou, která se jmenuje neskrytostí, a kterou potřebujeme znovu do toho našeho života vrátit. Ono jí tam moc není. Ta pravda v dnešní době má většinou podobu té pravdy, o které mluvil Friedrich Nietzsche. On říká, pravda je druh omylu, bez kterého současný člověk neumí žít. A to, co je pravdivé, podle ničeho, musí být projevem moci, která je druhými lidmi přijímána jako pravda. To tam říká na konci předminulého století ve své práci Der Wille zur Macht, a řekne, protože ta pravda ve 20. a dalších stoletích bude jenom projevem té vůle k moci, k sebeprosazení. A ta moc, protože je pouhou silou a síla se ukazuje, jen když neustále samu sebe přerůstá, tak ten člověk bude muset v tom 20. století žít v hodnotovém nihilismu, to je, že nerozezná, co je pravda a co není, nerozezná, co je dobré a co je zlé,
podnikání, které bude vlastně tunelováním, taky nerozezná, protože to není ani možné. Ten relativismus hodnotový se samozřejmě dostává i do práva, i do těch zákonů. Všichni víme, že když těch zákonů je příliš, tak už platí ta zásada známá, že když se sejdou tři právníci, tak mají 10 názorů, ano, na to samou věc. Ano. Čili tohleto všechno je dnes naprosto varující skutečností, takže když někdo mi řekne, že děti ve škole nepotřebují znát podstatné, aby to rozlišili od nepodstatného, tak myslím, že to je skoro zločin. Ano? Zrovna tak si myslím, že dnešní učitelé se snaží ve škole ty děti bavit. A skrz tu zábavu jim třeba říkat, co jsou to vyjmenovaná slova povla. Jo. To nejde takhle. Ty děti se musí v té škole učit nejenom ta vyjmenovaná slova, ale i to, že ta vyjmenovaná slova patří do řádu, který je společný všem lidem v tom daném společenství. A bez toho nebude možné se domluvit, psát si dopisy a tak dále. Ano? Čili to, co se někdy slyší od těch, řekla bych, dost často progresivistických teorií pedagogických, je prostě skoro šílené. To je skoro tak podobné, jako že je 82 pohlaví a není to tak jednoduché, jako jsem teď slyšela, jednu moderátorku dala, zrovna myslím nějakému řediteli gymnázia z Moravy, dala mu otázku, jestli už zavedl na svém gymnáziu záchodky, které by byly společné pro chlapce i pro dívky. A ona jí vyvalil oči, říkal, tak tohle takovou blbost já neudělám. Ano. Takže to jsou právě ty věci, které jsem chtěla tak trošku vzdáleně říct k tomu, k té vaší otázce. Já bych se dotknul jako ty jedné věci, která mě tam hodně zaujala, a to, že někdo řekne, že jako stojí za to pěstovat charakter. To, já to mám vlastně rád tady tyhle ty situace, protože to vypadá, a jako moje zkušenost teda z té terapie je vždycky stejná, ten člověk nejdřív zkouší cesty, které nikam nevedou. To prostě, to je naše největší vášeň. Je to úžasný, co všechno člověk dokáže vyzkoušet prostě. A opravdu až úplně nakonec, když už všechny blbosti zkusil, tak teda se jako odhodla k té jediné, která nikam vede. Například tak otázek, jestli bychom neměli pěstovat charakter, že jo, u dětí. A to mě teda se hrozně líbí. Jo. To je nádherný. A zdá se mi, že už museli být ve velkém koutě, jo? Jako přitlačení hodně ke zdi, jako, že tohle napadlo. Já mám jednoho známého, který si přiřel takovou moji studii o psychologii souhlasu, on je ředitel školy na Slovensku a psal mi. A já mám povím, a já jsem si přečítal tu vašu studii, hej, potom souhlasu. A já jsem ředitel té školy tam na Slovensku a já otvorím svou školu tomu mimoškolnému vzdělávání. Hej, to já zrobím. Říkám, to je dobrý, to určitě udělat. Píše mi za 2 roky. Já jsem našel díru na trhu. Já mám 80 lidí, kteří chodí ku mně do té školy. A 1500 mimoškolných, hej. A se topí v penězích. Hej, může zrobit bazén. A to jsou přesně ty momenty, jo. Kdy vlastně jakoby člověk už neví kudy kam, tak prostě sáhne k tomu nejrozumnějšímu, čemu se celou dobu vyhýbal. Ale možná by stálo za to upozornit ještě na jednu věc, jo, v této souvislosti. Tady hrozí, já jsem moc rád, že mluvíš o tom nebezpečí, do kterého ten člověk pořád je vtahovaný. A když o tom mluvím někdy se svýma klientama, tak jim říkám, to máte těžký. Žijeme ve světě, který se rozpadá a učíme se z toho radovat.
Jo, jako proč myslíte, že se berou antidepresiva, jo? Proč malí děti páchají sebevraždy? To nemá, oni z toho nemají radost. Jo? Naučit se radovat z toho, že jsem současník jaksi rozpadu starého omylu, k tomu chce, to chce docela sílu, jo? Jako vnitřní. A myslím si, že situace současného lidstva velmi hrozí takovým těm experimentem, který dělali s těma potkanama, když rozdělili bludiště na dvě části a do jedné části toho bludiště dali potkanům potravu. Čekali, až ji najdou. Když ji našli, tak je vzali a strčili do druhé části toho bludiště a tam jim taky strčili někam potravu. A zase potkaně pracovali, že našli potravu. Když ji našli, tak mezi tím tam tu potravu dali jinam a dali je tam do té části toho bludiště. A potkaně zase prostě hledají potravu. Tohle, když udělali po osmí, tak si potkal lehnul a už ho to nezajímalo. A tohle hrozí současným lidem. Neboť stále se nám potrava někam jako nabízí elektrický auto, určitě elektrický auto, to rozhodně. Možná si vzpomenete, my máme tedy taky tu paměť hodně gumovanou, ale když jsme byli přesvědčováni o tom, že bude postavený Temelín, tak největší argument byl, budeme mít všichni levnou. Tak vyrobíme a budeme mít levnou energii. Jo? Lidi, zbavte se elektrických kotlů, to je blbost, pořiďte si přímo to, bude se to pět prakticky zadarmo. Někdy mě to fakt udělali. Jo? To jsou ty, co pak končí trochu ještě nejde, než u toho psychiatra. A vlastně dneska se dozvíte, že ano, my to levně vyrobíme, to jo. Jako, my to dokonce levně i prodáme. Tam jako na tu burzu. Jo. A draze se nám to vrací zpátky. Máš, tady jsou nějaké staré smlouvy, to se musí dodržovat. To za to my nemůžeme. A potrava je zase jiné, jo? Takže se tomu přizpůsobíte. Takhle, benzín, no jo, jenže ty nový auto, ten starý benzín, teď nový benzín, starý auto ničí, jako diesel určitě ne. Jo? A zase, znovu. Jo. Fotovoltaika, skvělá věc, ale bacha, nevyrábíte moc elektriky, nebo budete platit pokuty, protože to tam posíláte v době, když to tam nemáte posílat. Jako, je to skvělé zařízení, skvělé. Nikdo tomu už nerozumí, vůbec nikdo. Někdo mi říkal, že na této planetě jsou asi tři lidi, kteří jako technologicky chápou, co se děje. Jo? Všichni ostatní jenom jako ty potkaní prostě marně hledají jako tu potravu a to vyhoření, je ohromně jaksi na snadě, pokud zase samozřejmě se nevrátíme k té podstatě. Protože ta podstata je tady pořád. Ona je jenom překrývaná tady tím zmatkem a chaosem. A já vždycky říkám, když chcete vědět, co se fakt děje, zkoumíte slovo zastupitel. Má dva základní významy, co říkala moje babička. Zastupitel. Ona měla skvělý pořekat, prázdnej pytel nestojí. Když tam je nic, prázdnej pytel prostě nestojí. Takže zase je tady nějaký pytel, jo? Obvykle velmi prázdnej, zastupitel. A nebo ten, co vás tupí, zas a zas. Jo? Tupí zas a zase tupí. A pokud toto neslyšíme, tak samozřejmě budeme dávat hlas do urny. Hlas. Jo? Takže prostě tam je urna, vy tam pohřbíte hlas. Pak vám řeknu, teď jste hůř, 4 roky, jo. Prostě už hlas máme my. S tím bude dělat, co chce. A zase tam pak jdem, zase za 4 roky zase můžete dát hlas. Jo? A dokud tuhle hru budeme hrát, tak samozřejmě jakoby se prodlužuje ta doba toho starého paradigmatu a mám hodně rád jako to, co říkají někdy ty mudrcové, že právě současná doba je úžasná v tom, kolik způsobů jízdy na mrtvém koni lidé zvládají. Kůň je mrtvý, to je zcela jasný, prostě už nedává nic, už ani nehybe. Vždycky říkám, že jsou ty kurzy, že 8 lidí jako drží koně a jeden na něm jede. A je to skvělý. Opravdu se to všichni velmi užívají. Ale jinde je, že kůň krásně živej, je v pohodě. Jo? Jenom musíme počkat, až nás napadne, co kdybychom pěstovali u našich studentů charakter. Jo? To je vynikající. To je pak děkuji, skvělý příklad. Ten charakter totiž, vím, že to slovo charakterovost v řečtině znamená něco, co se jakoby tesá z kamene. Jo? Ten charakter se nedá vyrobit v těch lidech. To nejde. To dobro se v nich může jenom probudit.
a probouzí se jenom, když nám budou dávat ty bytostné otázky. Ale oni rodičům je nepokládají a učitelům už vůbec ne. Proč? Protože mají hry na svých mobilech. Ano? Čili ty děti se vůbec neprobouzí k tomu, aby to charaktero, to je to, co je z nich vryto, což je ten počátek, se kterým přicházejí už na svět. Ano? Tak aby se tento charakter těmi otázkami uvolňoval v myslích těch dětiček a studentů tak, že by skrz toto poznání se setkávali se sebou samými. To se tam neděje. Proto ta děcka nacházejí sebevědomí jen v těch bublinách na sítích, kam si třeba posílají fotky toho, co měli k večeři. No z toho se charakter nikdy jaksi neprobudí v jejich dušičkách. Ano? Chtěla se tím jenom říct, že ten technologický způsob myšlení, který se na těch školách dnes pokládá za nejdůležitější, že je to chyba. Ten člověk je logikem, jak jsem to tady s Plinkou říkala, od jedinečností přes ty druhy k těm obecným pojmům, ale on musí mít také v sobě to postřehování, které vzniká z toho tázání, ale ty děti se neptají. Ve škole, když je, já teda učím na ty vysoký, tam se ptají. Ale ptají se proto, protože vždycky k tomu vyprovokují. Ano? A to je třeba, je vyprovokovávat. A tak bych vás chtěla teď vyprovokovat taky. K nějaké otázce, abychom pořád nemluvili jen my dva. Abychom mohli mluvit z vás. Jak by vypadal svět, kdyby byli všichni upřímní a otevření? Byl by to rád. A co tam chybí? K tomu chybí, že každý člověk je absolutní jedinečností. A protože je absolutní jedinečností, která se mimo jiné ukazuje třeba v otisku palce, tak také má absolutní hodnotu. A když má člověk absolutní hodnotu, i když mu chybí ruce a nohy třeba, tak nesmí být používán jako prostředek pro nějaké cizí účely. Třeba pro ty ideologické účely, ale i pro ty účely jen pragmatické. Ano? On musí mít tu lidskost, která je založena právě na tom, že ten člověk tu jedinečnost má v tom svém posledním prameni, který má za úkol během svého dlouhého života vykutat. Ano? A být sobě věrný a pak tuto věrnost on protrahuje i třeba do věrnosti k tomu, kde pracuje, do věrnosti k rodině, do věrnosti k tomu národu, do věrnosti i k zákonům, do věrnosti i k pravdám a k podstatám. A pak bychom opravdu byli velmi blízko tomu ráji. Ano. Ale bohužel pouze technologicky připravovat naše děti do života je hrozně málo. Ta lidskost se v nich musí probudit. Ta zodpovědnost se musí v nich probouzet. A to se dělá velmi těžko s dětmi, které v životě očekávají jenom to, že si budou vlastně užívat. Ano. I tedy se užil jsem si to, užívám si to. No to jsem si teda užil. Ano.
tady se ukazuje, že tou společností jakoby prolíná jeden cíl, který ještě dosud není tématizován jako zásada, ale ten cíl znamená, žiju proto, abych si zde užíval. A to je veliký omyl, protože ten člověk je bytostí, kterého postihují postihuje ta ontologická nouze, to je to, co jsou nemoci, co jsou války a tak dále. A na to musí být ty děti připraveni, aby jednou nebyli tak strašně zaskočeni tím, do čeho ten osud je jaksi uvrhl, aby se uměli tomu osudu bránit. No. Proto je třeba pečovat o tu duši, tak jak to ti staří Řekové nás učili. A ta péče není nic jiného, než péčí o pravdivost. O tu neskrytou pravdivost, která schází z té věci samé a nepotřebuje, aby okolo stojící autorita na to ukázala prstem a říkala, tomuhle věř, to je pravdivé. Ta víra v tu pravdu se musí rodit v té duši každého jednotlivého člověka. Ta nemůže být podsouvána nebo dokonce nějak tlačována do těch lidských myslí. No. A to se moc neděje. Takže další otázka, tak ještě chcete. Ještě bych tomu maličko ještě něco řekl. Mně se zdá, že bychom měli zdůraznit, že naše vědomí, tak jak je naprogramovaný, tak právě naprogramovaný spíš na ty odpovědi. Ale že samozřejmě ten, kdo se táže, ten, kdo je schopen klást ty otázky, to je víc ta duše. Ona je tím tázavým prvkem a ona je tím prvkem v nás, který právě umí nazírat, to je to postřehování, o kterém ti mluvíš, to dělá duše, protože se skutečně ptá. Ona opravdu úplně přesně neví, jak zkoumá a ona jako začne se ptát a někdy prostřednictvím snů nebo jiných nevědomých projevů, jakoby nalézá vhledy, ani ne odpovědi, to jsou spíš vhledy, že jo, tamhle jenom člověk něco uvidí. Třeba to, jak jste řekl, okamžitě jsem si říkal, to je zajímavý, že my máme taky způsob naší společnosti, který opravdu ctí a respektuje jedinečnost. Je to kriminalistika. No, normálně se jedinečnost jako nějak zvlášť nerespektuje. Tady jsou prvňáci, druháci, třetíáci. Je mu už 12 a ještě pořád tohle jako neumí. Jo? Takhle to máme my, že ho to třeba nezajímá, že ho to začne zajímat později. To je jako, je mu už 7. Jo, pak už přece jako druhák, já si do dneška přesně pamatuju, že jsem tohle řešil, jak jsem měl sem se svojí dcerou, která měla jít jako taky do školy, že jo. A najednou mluvím ve snu s tou její učitelkou. A učitelka říká, máme tu velký problém. Jo, jaký máme problém? Rozárka vůbec nejví zájem o to, aby se naučila číst a psát. Já říkám, dobře, a teď pojďme k tomu problému. No to je přece problém. Já říkám, já se omlouvám, já zatím ještě problém nevidím. Jo. Vidím toho na vašem čele, to jako, ale... No ne, ona je přece v první třídě proto, aby se naučila číst a psát. Já jsem řekl, v první třídě je proto, protože to státem daná povinnost. A pokud nebude chtít učit se číst a psát, já ji k tomu určitě nutit nebudu, je to absolutně její věc a může klidně 9 let odchodit tak, jak to ten stát nařizuje, bez toho, aby se naučila číst a psát, a klidně jí jste v první třídě 9 let, to je váš problém, to si řešte vy. Jako. A bylo to velmi zvláštní, jo, protože tam se teda ta jedinečnost nectí. Prvá, druhá, třetí a tak dále. Ale jak je kriminalistika usvědčit někoho, že tam byl a tohle udělal v ten konkrétní moment, najednou je jedinečný, protože jenom on má tento otisk prstu. Jenom on má tento jaksi genus. Jo? Tam najednou to. Jako to se mi zdá ohromně zajímavý a je dobrý na to nezapomínat. A chtěl bych k tomu říct ještě jednu věc. My se tady dotkli toho ráje. Já mám velmi rád jeden příběh, ani bych neřekl, že je mytologický, i když myslím, že má mytologický prvek v sobě.
Říká se, že když si Bůh a lidé žili v ráji, v jednotě, v lásce, do chvíle, než se teda objevil ten druhý, který k Bohu taky patří, i když to nejsme rádi, říká se mu ďábel, a ten říká, máte to tady hezký, viď? Nádherný, úžasný, podívejte, láska. A ďábel říká, jo, a kdyby poznali tvojí temnou stranu, myslíš, že by tě pořád tak milovali? Jo? Tak jako děti milují svoje rodiče, když jsou rodiče hlaskaví a hodní. Co asi dělají děti, když na ně rodiče zvou? A když jsou na ně jaksi opravdu zlí? Myslíte, že taky takhle milují ty svoje rodiče? Říká ten ďábel. Nebo to je trochu jinak. Budou tě takhle milovat, až poznají tvoji temnou stranu. On se nad tím zamyslel, protože je to energie nějaké moudrosti a řekl, víte co, uděláme to jednoduše. Vytvoříme temnou stranu, což je hmota, a do té hmoty si vlezem. A pak budeme zkoumat, jestli naše láska vůči tomu stvořiteli může být zralá. Neboť dítě to neumí. Dítě miluje modrý nebe a zase prší. A je zima a fouká, víte, fuj. A Indiáni říkají, víte, jaký je jediný špatný počasí? Žádný. Jsou moudrý, protože žijou uvnitř přírody. Tak to jsem k tomu chtěl jenom říct, mně se zdá, že je možný i takhle se na to podívat. Jo? Prostě jsme zkoušeni. Jo? Nebo teď mi to říkala jedna ta klientka, jsme tady zkoušeni. Já říkám, ano. A pojďme to brát raději, že jsme vyučováni. To nejsou zkoušky. To jsou způsoby, kterými se máme něco naučit. A vždycky, když něco pochopíme, tak jako by to z našeho života zmizelo. Už nás to netrápí. Už se tím nemusíme trápit. Jo? Takže já bych řekl, že i takhle se na to můžeme podívat. Proč by to nemohla být cesta k té jedinečnosti? Ale rozhodně věřte tomu, že i kdyby to dali do ústavy, tak to by bylo teda, přiznám se, že to jediné by mě fakt vyděsilo. Ale ať to lidé žijí, ať lidé žijí svoji jedinečnost, ať každý ten člověk žije se svojí jedinečnost. Vím, že když jsme o tom mluvili na jednu přednášce, paní když pochopila, o čem mluvíme, tak řekla, no ale když budu říkat, co si myslím, tak zůstanu sama. Já říkám, skvělý, vy víte, o čem mluvíme. Pardon, vy jste chtěl k tomu něco, že jo? Zkusím si vzpomenout. Já bych se vrátil k té výchově dětí. Všetci asi vidíme, cítíme, že ta výchova sa ubrala smerom, kde chýbajú tie podstatnejšie veci, celé skreslené. Tu výchovu zabezpečuje jednak rodina a jednak teda všeobecné vzdelávanie. Ak by sme uvažovali, že chceme tú výchovu zmeniť, zrejme ten mainstream, to nazvem, o to záujem nebude mať, tam nemôžeme asi očakávať. Rodiny sú veľmi preťažené, ekonomicky, existenčné, to je tiež ťažká parketa. Otázkou je, keďže sa paradigma mení, či máme ako keby vyčkávať, kým sa tak zmení, že to nastúpi, alebo súbežne s tým máme podporovať povedzme domoškoly a tieto veci, ktoré už som dnes zachytil, 3 prípady u nás na Slovensku, to tiež sa hodne rozvíja, vy ste tiež potvrdili. To mi skýta celkom veľkú nádej, že tam by sa mohli vsunúť do vzdelávania alebo výchovy deti práve tie veci, ktoré podstatne chýbajú, aby s nich vyrastali človekovia. Takže asi tak. Ja to teda řeknu bez stručnosti, jenom to jednoduchý pragma k tomu. Myslím si, že to říkáte úplne presne. A že existuje takový zvláštní, tomu říct, zákon možná přímo v tý duši. Ono to starý paradigma je pořád přítomný, dokud ho nějak bereme vážně a dokud mu věnujeme tu pozornost, protože my ho tím vlastně živíme, jestliže nám někdo vykládá ty svoje jako hlouposti. Jo. A my se nad tím vůbec jenom zamýšlíme, jenom to jsme ochotní poslouchat, jenom jsme ochotní tomu věnovat tu pozornost. Tak samozřejmě ten mrtvý kůň ani neschnije. Nám tenkrát říkali, že když jsme byli v Moskvě, tak Kaliningradu se nemohlo. Že jsme dávali hobla k narozeninám, tak nějak přetrhli. Že nějak rekonstruovali. Ale takhle je to s tím mrtvým koněm. Takhle je to s tím starým paradigmatem. Každý to může pozorovat v sobě, jestli už je schopen přestat dávat energii
starému paradigmatu a skutečně srdcem a myslí se obrátit k tomu novému. Že mají nádherný přísloví, myslím, Číňani, nechť ten, kdo říká, že věci nejdou uskutečnit, neotravuje toho, který to dělá. A já bych to potočil ještě víc. Já bych řekl, nechť ten, který to dělá, se nenechává otravovat tím, který mu říká, že to nejde. A to je to nový paradigma. Takhle bych řekl, že ho budeme schopni a jsme schopni ho zrealizovat. Už se to děje. V každém člověku. V různý míře. Já bych chtěla jenom taky k té vaší otázce, je velice pěkná, jenom říct tohle. Abychom ty děti nestratili, my je ztrácíme. Ano. Vědí to rodiče, vědí to babičky a dědečkové, tak jim musíme naslouchat. Ale naslouchat opravdově. I když nám říkají nějaké úplné hlouposti. Jo? Opravdově jim naslouchat, aby oni cítili, že ta jejich slova jsou opravdu podstatná. A pak se vrátí k nám s těmi otázkami a my ty otázky v nich musíme podporovat. A jakmile se tohle trošku podaří, tak oni už budou si nacházet vlastní cestu v tom životě sami. Protože se setkají s tím počátkem, to, co dělá to karaktero, co jakoby probouzí z té duše, to, co už je tam daryto, a budou se cítit bytostmi, které jsou podstatné, které jsou opravdu brány jako podstatné součásti té společnosti a nebudou se zavírat do těch bublin na sítích. Ano? Čili naslouchat jim, brát je vážně, ale zase ne tak vážně, že by se s každou pitomostí, kterou vám jako řekli, tak by se s ní naprosto souhlasili jenom proto, aby vám prostě věnovali nějakou pozornost v dalších otázkách. Vzít ho za ruku, aby to dítě musí cítit komunio pravé. Komunio je být přijat. Ano? Oni ty děti opravdu tohle málo kdy cítí, protože ty rodiče na ně nemají moc čas. Ano? A taky to cítí staří lidé. Proč? Protože ty děti na ně taky nemají čas. Ano? Ale cítí to i ti lidé středního věku. Někteří se honí nesmírně, hrozně moc pracují, aby mohli zaplatit ty energie a tak dále. Že jo. Ale možná, že by stačilo naslouchat těm dětem a taky, aby nás naslouchali ti hodně, ty naše děti, jo, které už jsou veliké a které by nám mohly třeba občas zavolat, když už nemohou přijít. Ano? A tohle všechno je součástí té prastaré teorie výchovy, kterou je vlastně filozofie. Filozofie není vůbec nic jiného, než filozofie výchovy. Ano? Protože základem ní je ta pravda, ta je podstatou. A když se do toho dítěte dostane ta neskrytá pravda, kterou to dítě samo v sobě, řekla bych, potká, tak to se stane součástí toho dítěte v tom jeho prameni a ono bude ten svět vidět jinak. No. Čili mnohé můžeme udělat i my pro ty děti. Já jsem přesvědčena, že jim málo nasloucháme. Vím to i sama ze sebe, měla jsem 3 děti, už mám jenom 2 děti, ale málo jsem jim naslouchala a vím, že to byla moje chyba. Už jsem pořád někde lítala, pořád jsem něco zařizovala, doma všechno stihnout, všechny okna umět, všechno uvařit a tak dále. Ale povídat si s nima, to bylo akorát, když jsme byli na nějaký výlet
A to děti se mnou rádi jezdili, mě čas strašně nadávám, když řídím. To se jim rozdělilo. Ale měli ze mě legraci samozřejmě. Ale faktem je, že si to uvědomuji, že to byla i moje chyba. Čili naslouchat jim. Oni potřebují cítit to prapůvodní komunio. Což je ta láska. Ale o který se nemusí mluvit jako o lásce, ale je to to, co je ta láska. Ano. Já bych vás poprosila, jak se díváte na školky a školy Montessori, jak se teď rozvíjejí. Jaký na to máte názor? Já dobrý. Moc dobrý, protože tam právě se věnují ty učitelky. Já znám ty učitelky tam a učitelé v Praze, velmi často s nima mluvím. A tam se přímo jako rozvíjí ta dušička jako s ohledem na zvláštnosti toho dítěte. A to je něco, co právě ty děti dneska hrozně potřebují. Jo? Z toho máme docela radost. I když oni zase někdy, když pak přijdou, já nevím, na ten gimbal třeba, tak jsou sociálně tak trošku jakoby ustrašenější než ty ostatní. Takže jsou obouchání těmi různými nešvary, které se staly součástí toho žákovského a studentského života. Ano? Ale to se prostě nějak dohoní. To se nějak dohoní, ale je zapotřebí opravdu naslouchat. Tohle slovo je třeba si občas připomenout. Ale můžete se ptát na cokoliv dalšího, když ji nebudeme vidět, tak to neřekneme. Já když jsem asi viděl. Jestli si myslíte, že ta změna paradigmatu bude znamenat uskromnění se, že budeme muset naučené vzorce chování, které teďka máme, změnit tak, že se budeme muset nějakým způsobem navrátit k tomu, co není tak pohodlné. Třeba nakupování v supermarketech, placení kartama, mobilama, že budeme muset, já nevím, chodit po nějakých lokálních malých obchůdkách, jo, a prostě, rozumíte mi, prostě, že si zase zpátky vrátíme k tomu, co už tady bylo a co prostě nebude tak jednoduché, tak příjemné, takže ty rutiny změnit vlastně k tomu, co nám bude, co pro nás bude těžké. A já si myslím, že na toto dojedeme, že ta společnost, že se nikdo nechce uskromnit dobrovolně, že to prostě nepůjde. A ještě, když už teda mám to slovo, tak druhá otázka. Vy jste říkala, že v dnešní době už není možné změnit vládu revolucí. Já o tom pořád přemýšlím a pořád nevím. Jo? A tak ta otázka zní, jestli už nedadešel čas jako přímo vniknout do těch vládních budov. Já vám něco řeknu, ještě v té přípravné fázi, když jste se organizovali, tak už vás dostanou. Prosím vás, každý váš mobil může být odposlouchán. Všechno mají pod kontrolou. No? Proto ten Patočka říkal už, no, to je dobré. To je to. Jestli reaguje na jména filozofů. Ten Patočka tam říká, je možná jenom radiální cesta. To znamená od dušičky k dušičce, jo? Někomu pomůžete v něčem takovým způsobem, že on je z toho v údivu. Proč jste to udělali? A říká si, no asi mi ten člověk pomohl proto, že ode mě něco bude chtít, což je dneska normální. Ale vy od něho nebudete nic chtít. Tyhle údivy jsou něčím, co strašně pomáhá. Ano? Čili s tou revolucí je to opravdu těžké, to víte. Oni, lidi, kteří se jako nebojí říkat pravdu, dostanou druhý den nálepku na záda. Jo? Jsou to dezoláti, nebo najednou se na ně něco vytáhne, zveličí se,
Já vím třeba, co o mně píší taky na Wikipedii. Tam úplně i lžou o mně. Ano. A nestydí se. Počítají s tím, že já se nebudu bránit. Já bych se bránila a volala někam do Ameriky, aby to prostě z ní sundali nebo něco kam volat. Jo? Tak se na to vykašlu. Ano. Čili dnes se bohužel dostáváme do fáze, ve které ta radiální cesta od duše k duši je tím nejlepším, co můžeme udělat. Nenechat se otrávit, to znamená nenechat se zahnat do kouta, že nic nemá cenu, od toho je kousek, pak k tomu hodit si mašli. Naučit se radovat z malých věcí, jinak velké věci se už bohužel k nám asi moc nedostanou. Ano. To jest nemít rozhovor jenom se šéfem v práci a s kamarádkami u kadeřníka, ale vést ten rozhovor i s tím, čemu my říkáme to bytí, ano, ve kterém se k vám dostává klid, ten nejčistší klid, který vůbec může člověk někdy v sobě potkat. A ten nejčistší klid je podle těch nejhlubších filozofů nejvyšším lidským činem, čili je to nejvyšší vlastně praktičností a pragmatičností. Ano? Jít jaksi aspoň někdy o samotě a nechat se nést tou chvílí, protože ta chvíle nemá příčinu, tak k vám přichází to, co jste k sobě dosud nikdy nepustili. A to, co k vám přichází, je něco, co vás přijímá. To je to, co cítíte na pěšinách v lese. A vy tady máte takový nádherný jako reliefy na tom horizontu. Já nevím, co to je za, jak se jmenují ty... Rýsov určitě. Jak? Rýsov, ne? Rýsov, no to je taková nádhera. To je Hradisko. Hradisko. No. Máte to tady tak nádherný. Čili dostat se k tomu čistému myšlení je podle těch filozofů něco, co hrozně člověka léčí. Ano. A když on se nechá tímhle prozářit, tak se pak vrací do těch domovů a má tu vůli, ne vůli, dokonce chce poslouchat ty děti, co chtějí mu říct. Ano. A to je ta rodina, a to je to přátelství, a to je ta filia, že jo. Něco, co tomu životu technologickému hrozně moc chází. Ano. Znovu se vrátit, dřív se hrály divadla, že jo? Já si pamatuju ještě jako dítě, co to bylo za šílenou srandu s těmi ochotníky. No. A jak byla krásná tajemství, jsme byli malé děti. Ta tajemství je vlastně to, že pustíte do těch životů to postřehování toho, co není viditelné a co dokonce ani není výslovné. Ano? Tyhle naladění potřebuje ta rodina, potřebuje je. To naladění tohoto druhu potřebuje každý z nás. Ano? Začít u sebe. Vykašlete se na revoluce, oni vás zavřou dřív. Vyjdete z baráku. No navíc revoluce, že revoluce je nějaká pravdivá tendence prostě změnit něco tam někde, jo. Jako to stejně nemůže nikdy fungovat, jo. Já myslím, že mě se moc líbilo, co jste říkal o tom zjednodušení, o tom, že ten život bude možná muset být zase zpátky jednodušší. Já jsem si vzpomněl, že tam, co říká ten Eliade, jak ty staré kultury, které jsou, on mě říká, technologicky nehybný několik tisíc let. Oni vědí, že jim stačí jeden tam lidí na miska, protože se soustředí dovnitř na ty podstatní věci. Proč by vrhali
jako vyvrhovali vlastně svoje jakoby nitro, svoji sílu někam ven, jako do těch technologií. To prostě, to je tím člověk, co zmarňuje vlastně skutečný potenciál, který má. Neboť potenciál, který člověk má, je prostě spočívat v bytí, ve skutečnosti, v naplněnosti, bez jakýkoliv potřeby čehokoliv jiného. Všechno má člověk v sobě. Nepotřebuje program. Nepotřebuje ani zábavu. Nepotřebuje nic takového. Stačí, když jenom je to, co je. A já v poslední době musím říct, že přidejvá lidí, aspoň v mém okolí, teda, který jsou ochotní se mnou o tom mluvit, kteří, oni tomu třeba říkají, mluvím se stvořitelem, já nevím, s čím mluví, to je úplně jedno, s čím mluví. Podstatné je, co je sděluváno. Někomu stvořitel může říkat věci, které si mě připraví pitomí, ale někomu, ve většině případů, jsou to věci, že ty lidi mi řeknou, já bych na to prostě nepřišel. Přichází to od někud odjinud. A teď mi říkala jedna právě kamarádka, která s těma zvířatama velmi hezky umí rozmluvovat, že měla takovýhle zážitek. Já vám mu schválně přiblížím, abyste viděli, co je ta, nevím, to bych řekl já, že je revoluce, jo? Nějaká taková v sobě s, těma, s tím ministrem vnitra. Vnitra. Ministerstvo vnitra. A teď ona je tam nějak obrácená a šla na pětiletou prohlídku s dcerou. Doktoři najednou panika, vyhnali ji z nemocnice, vypadá to na něco šíleného, že jo, tam nějaký neurologický nálezy a samozřejmě doktorům velmi překáží přítomnost rodičů, aby mohli dobře dělat tu svoji práci, že jo. Říkám, že jsou to lékaři. Oni umějí vynikajícím způsobem vás polekat. Takže dokonce jedna paní odcházela, když ji diagnostikovali nějakou rakovinu, že už nebude tuhle hru, že už nebude hrát a ta doktorka nezařejmě vyběhá na chodbu. Vy zemřete! To vám se vylečila, že jo, pak tam šla něco řešit a ta doktorka, která předtím tohle na ní volala, říká, no doktorovi, s ní nemluvte, ona neposlouchá. Jasně, už měla být mrtvá, že jo, když se to, co jí bylo jako řečit. Takže tady ta teda opustila tu nemocnici, chtěla, aby to dítě mělo tam aspoň nějaký klid, než tam nějaký scény, že jo, dohadu s doktorama. A říká, jdu na pískoviště, tam si hrajou děti a jsou tam nějaký dospělí a říká, jediný normální lidi, kteří tam byli ty děti. Jo, to je jasný, to tam vidíte hned, jo, že se mládila na něj, uklidňovalo jí to. A najednou vidí, že přichází kočka. A říká si, co pak asi kočka mě chce říct. A kočka nějaký říká, hele, ty doktoři moc nevědí, jako o co jde, jo. Ty zůstaneš v klidu, ta dcera potřebuje přerybrovat, řeší teď fakt docela podstatné věci, mimo jiné i ty, který ty řešíš jako v partnerství, takže ta dcera to musí prostě nějakým způsobem vstřebat. A tak musí přerybrovat. To má tento obraz, který takhle vnímají ty doktoři, a ty můžeš zůstat v klidu. Ona se rozpláče a kočka říká, skvělý, to je moc dobře, že jsi spojená v srdci s tou dcerou. To je pro ní nejpodstatnější, ale strach tam nepouštěj. Nepouštěj tam strach, ten ničemu nepomáhá. A najednou kočka říká, hele, je tady nejvyšší, co pak ti chce asi říct? Nejvyšší přichází a říká, kočka má pravdu. Strach není k něčemu. A to tohle říká, kvůli tomu to tady povídám, že to vnímám, jako že to bylo té revoluce, že ten nejvyšší říká této paní, říká jí, hele, víš, že Bůh je skutečně v hajzlu? A ona to teda nevím. A nejvyšší říká, já taky ne. A tohle potřebujeme, to ta duše potřebuje, aby se mohla uklidnit, aby vlastně zjistila, že ano, dobře, tady jsme jaksi vedení k nějaký hrůze z něčeho, ale někde uvnitř je to bytí, někde uvnitř je ta skutečnost. To je něco, co jsme my. My to reprezentujeme, je to hluboko v nás, stejně jako, jak to říkal ten Lewis, že vždycky říkal tomu svým dědečkovi, já budu pomáhat lidem, budu doktor a budu je jako, zachraňovat. A dědeček říkal, to byl starý šaman, že jo, seš skvělý. Růži, nebo Miguel, miluju tě, jsi dokonalý. Úplně jako ta moucha tady, jako úplně stejně dokonalý. A on úplně zuřil, co mě srovnává s mouchou, prosím. Pak už byl doktor, že už léčím ty lidi. A on zase říká,
starý děda, že jo, jsi perfektní, perfektní, úplně jako ta voda tady, úplně jako tamhle ten mrak. Fakt, dokonalý, dokonalý. A to nebylo to, co chtěl slyšet, ale to bylo to, co mu sděloval ten dědeček. A on řekl, že jeho život se změnil v momentě, kdy jel autem přes poušť a to auto kleklo. Tak on že ho zažil to stejné, co by asi dělal každý normální člověk, nejdřív do toho kopal, pak do toho nějak něco tam rozbíjel, pak se uklidnil, že ho, protože prostě vůbec to bylo úplně jedno. Uklidnil se a věděl, že může jedině počkat, až někdo pojede okolo. To bylo jediné, co mohl dělat. Tak prostě čekal. A jak se uklidnil, tak usínal a přitom se díval do nebe. A řekl, já jsem věděl, že jsou tam hvězdy. Já jsem věděl, že... A viděl jsem mnohokrát hvězdné nebe. Nebo díval jsem se na něj mnohokrát. A tentokrát jsem ho uviděl. Najednou jsem viděl tu dokonalost. A najednou jsem věděl, co můj dědeček celý život mi říká. Co celý život mi říká. Já jsem to pochopil. Ano, moucha, voda, cokoliv. Všechno je stejně perfektní. Ve všem je. Proto ten nejvyšší říká, kdy je budu v hajzlu. Nevím, já taky ne. Není v hajzlu prostě, jak by mohl být v hajzlu. A pak řeknu ještě poslední věc, která mě nadchla, jaký se teď rodí ty děti, že jo? Přesně. Protože ty děti mějí to školství. Někdo říkal, že přijde učitelka do třídy a hraje s nima tu hru. Tak děti, jakou barvu má nebe? A děti, modrou. A je ta holčička, a ta říká, ty už jsi snad nebe viděla, ne? Ty jsi přece viděla nebe. Na co si to ptáš? A to je ten moment, jo, který vlastně proměňuje. A to bych řekl, že já teda, že je ta revoluce, tohle. Nevím teda, jestli tomu vůbec říká revoluce, ale je to ta změna. No, to je to, co přichází, nebo co už tady je. A možná, jak říkáš, jenom tomu naslouchat. Jenom to zavnímat, jenom to nechat k sobě přijít. Nechávat to k sobě přijít, no, to je to důležité. Ale zase nějakou otázku bych ráda. Ano, prosím. Já bych teda posunul tu revoluci na evoluci. Jako 21. století, tak jenom zmínili jste tady to téma paradigm. Tady ty dogmata. Tak je to takové dogma. Ano. Je to školské dogma, kdy jsme, my všichni žijeme na planetě Zemi a takhle se točíme a takhle obíháme ještě okolo Slunce. Ano, ano. Tenhle pohyb je 1666 a tenhle pohyb je ještě mnohem, mnohem víc. Tak to paradigma je představitelný, vnímáme to, že se takhle furt takhle rotujeme a ještě obíháme takto. A vlastně, když se dívám do toho vesmíru, tak bych se měl furt dívat někam jinam. A já tam každý večer vidím to stejný a jenom se to tam pomaličku, pomaličku jako pohybuje. A jenom ta rotace těch 1600 kilometrů je dvojnásobek rychlosti dopravního letadla. Mm-hmm. Ale ten pohyb okolo toho slunce, to je úplně v jiném řádu. To je jako, a to říká jako ten obecný systém. Mm. Je to 100 000 kilometrů za hodinu. My máme postupovat okolo slunce rychlostí 100 000 km na hodinu. Čili moje otázka je, jestli vůbec jako jsme schopni podstoupit tohleto analýzu, tady tohoto paradigmatu, že to možná jako bylo jinak, protože třeba se jako v Praze na Staroměstském náměstí, na Orloji, je to sluneční mapa, o které nikdo vlastně nic moc neví, co to tam vlastně znamená, ale ono to tam je jako je 600 let a teďka při poslední rekonstrukci to jako prostě zaplácli a přemalovali to. A už to, co tam bylo, a tam bylo něco jiného, než to, co tam je teďka, tak si to dovolili tak jako pro mě. Tak moje otázka je, jestli si myslíte, že jako vůbec je to možné porušit ty paradigmy. Vy se vlastně ptáte na pohyb, na podstatu pohybu. My máme na to odpověď v té filozofii, že pohyb nemůže být bez svého referentu. Referent je to, co stojí a co se nepohybuje, vůči čemuž to pohybující se je v tom pohybu možno potkat, jinak ne. Ano. Ale tyhle pohyby, které my nevnímáme, jakými jsme unášeni tím chladným vesmírem, jak se to říká, takhle a ještě takhle kolem toho slunce a ještě ta precéze, že jo, a kdo ví, kolik pohybů je tam, o kterých ještě dneska ani nevíme. Ano. My o nich víme proto, když nám na to přišli matematikové, že jo, a astronomové,
ale museli to taky vztáhnout zase k nějakému takzvanému referentu. Ale my máme pohyb, který je pohybem všech pohybů a ten se jmenuje život. A to je pohyb po cestě, který má v sobě, který má také referent. To znamená to, co stojí, díky čemu ten život získává pohyb, který se jmenuje smysl života. Ano. A ten Patočka mluví o třech referentech, jestli mohu to říct. Ten první referent je domov, kde referentem životního pohybu domova pro dítě je maminka s tátou. Proto oni dva jsou středem celého světa, ke kterému to dítě se vždycky vrací, když má hlad, když ho něco bolí, když se chce něco sdělit a tak dále. Tohle krásné období bohužel opouštíme v dospělosti, kdy referentem neboli zdrojem lidského pohybu, to je tedy smyslu toho života, je Země jako planeta, ze které dostáváme všechno to, co potřebujeme pro prodlužování svých životů. Ano. Ale tento pohyb je pohyb, který dost často končí tím, že vás nebo mě nebo někoho z nás vyhodí z práce z nějakých vymyšlených důvodů. A pokud jsme měli veškerý smysl života v té práci, tak najednou jsme prostě blízko sebevraždy. To není tak, jak nám to říkají ekonomové, že prostě, když ztratíš práci, kterou miluješ, skrz kterou prostě se realizuješ, tak ti vemou víc, než jen ty peníze, které dostáváme na konci měsíce. Ano? Tomu se říká otřes. A tento otřes pak prolonguje do třetího životního pohybu, který je jenom lidským pohybem, a ten ti filozofové nejčastěji vysvětlují tím, co Patočka zná taky a píše to ve svých knížkách. To je ten frontový zážitek, v němž se děje to, první válka, mladý kluk stojí v zákopu, 13 metrů stojí druhý kluk, 13 metrů další, 5-kilometrová taková řada v zákopu, každý má pušku s tím bodákem a nesmí se hnout, nesmí kouřit, nesmí mluvit a 7 hodin tam čeká na hvistí šelky, která tomu člověku, mladému člověku, dá rozkaz vylézt a jít do boje muže proti muži. A teď tam popisuje ten filozof, co se děje v tom mladém klukovi. Jo? On přijde úplně o všechny své jistoty. On přijde i o Boha. Jak je možné, že já, který ještě nezná pořádně něco, to je sex, a s mámou jsem se nerozloučil, když jsem šel do té války, stojím v takové situaci, kterou jsem si nevybral, které nerozumím, se kterou nesouhlasím, a pokud neumřu, tak umřu někdy jindy, ta smrt nemá smysl, k čemu žiju, proč jsem tady, tuhle hrůzu on tam musí prožít. Ale tahle hrůza z něj vytřese všechny ty jistoty, které doposud byly pro něj samozřejmé. Ale teď se stane něco, že v té duši jeho je najednou plné prázdno. Už tam není žádná jistota, ani Bůh, nic. A ta absurdita, kterou ten člověk prožije, ho vyčistí tak, že ta duše je prázdná. Je prázdná, je plná té prázdnoty. A stejně bytí je plné prázdnoty. Takže bytí je pozadí, z něhož se ukazuje úplně všechno, co na světě má jedinečnost. Proto z bytí, to bytí a všechna jsoucna na světě musí mezi sebou mít takové rozdíly, které umožňují, aby každá tenotlivá věc, ať je to virus, ať je to ponorka, ať je to nebe, ať je to cokoliv, aby se to z toho bytí mohlo ukázat ve svém zjevu. Aby se to mohlo zjevit. Ano? To bytí je ale tedy tak rozdílné, že je vlastně tím samým, co je ta plná prázdnota, kterou znáte třeba z těch východních filozofií jako Brahma, které je překryto májou a tak dále. A teď co se stane? Když dvě věci jsou na světě totožné, tak se stávají jednou věcí. Ano?
A teď se stává ten zázrak, o kterém ten Patočka píše a Vajšedl a spousta dalších, a je to strašně stará věc už od Řeku, že ta plná prázdnota v té duši se spojí s tím bytím, stanou se jednou věcí a vzniká pravá svoboda, které se říká chorismos, a tahle pravá svoboda je svobodou od všech soucen. A protože i my jsme jí soucnem, tak je to svoboda i od nás samých. To znamená, ten kluk přestává se bát té smrti. Ta smrt už pro něj prostě není. On je někde jinde. A proto je schopen se modlit třeba i za nepřítele. Ano? Čili tohoto je člověk schopen, tohoto nového znovuzrození, prostřednictvím myšlení myšleného je člověk schopen, ale nemůže zůstat jenom v tom technologickém, v té technologické koherenci těch zákonů, ve kterých žije, o kterých si myslí, že jsou nejvyšší a nejdůležitější. Oni jsou důležité a jsou strašně důležité. Ale je něco ještě dalšího, co v tom člověku může být probuzeno, a on může zažít třetí životní pohyb, který je právě tím pohybem, kde ten život dostává úplně jiný smysl, a toho ten člověk je schopen. Ten člověk je opravdu uchvatnou bytostí, pokud se v něm může tohle probudit. Ano. Tohle je stará věc, která se jenom zapomněla. Ti staří vojáci, ne staří, vojáci u těch Řeků tomu říkali, že do jejich duše vstoupil bůh Ares. A proto pak bojovali jako lvy, ano? V tom průsmyku, kde jich bylo asi 100, že jo, co oni všechno dokázali. Čili ten člověk je něčím, co se ve své hloubce lidství vůbec neprobouzí dneska tím vzděláním, tou kulturou, tím nalaďováním. Když nám pořád předkládají jenom to, co nás má zabavit. A víte, co to je? Zabavit nás před tím třetím životním pohybem, který bychom mohli pochopit. Pak teprve by se něco dělo. Ano? Pak by se lidé přestali bát. A tohle ti makthábři nahoře nechtějí. Proto nás budou krmit a zabavovat. Budou nám podsouvat obstarávačky, které jsou zbytečné. Ano? Pomocí reklam, pomocí různého imperiálního faléra, což je lstivost, která tam funguje. Ano? Proto my horujeme proto, aby každý člověk našel to svoje nejvlastnější a z toho se pokoušel žít. A našel si to, tu cestu do toho třetího životního pohybu. To právě toho Patočku napadlo, když v roce 1975 přišly ty helsinské dohody, že jo, které znamenaly obrovské jakoby osvobození lidí. A začal o tom psát, proto napsal tu chartu 77, že jo. A chodil za těmi svými přáteli, kdy mu to podepsali, a oni se všichni báli. Jo? Až mu to pak podepsal Hájek, starý bývalý ministr, a on šel domů, byl celý rád, a manželka křičela na Patočku. On vám to stejně podepsal, teď už nemůže pořádně číst. Jo? A ten Patočka pak za to samozřejmě tak dlouho vyslýchali, až jednou z toho umřel. Že jo? Jo? Čili jsou čistí, krásní lidé mezi námi. Nádherní lidé. A to je třeba v životě vědět a pracovat na sobě. Já bych měl jenom nepatrnou poznámku, protože to je samozřejmě úžasné, to, co tady vlastně můžeme si uvědomit. A možná by stálo za to si uvědomit i to,
co někde říká ten Rubis. On říká tento typ odvahy, tento typ transformace, který museli projevit třeba vojáci, kteří současně vyloděli v Normandii. A kdyby to někoho zajímalo, já jsem tam jel, mě to zajímalo, já jsem na to místo, tam pořád to je. Tam to pořád je. To nikam nezmizelo. Ta energie tam pořád je. Tam dokonce jsou ty duše těch vojáků. A některý citlivější lidi mi říkají, že prosím, pomožte nám. My tady furt jsme, my furt se vyhodujeme. Jako mraky z nich. Tam, jako když tam přijdete, ucítíte to, co to jako je. A ten Ruiz říká, víte, ta stejná odvaha, kterou tito lidé museli takto projevit v té době, je dneska úplně stejně velká, ale není to odvaha k tomu jít se zbraní proti někomu bojovat. Je to odvaha udržet otevřené srdce. To je úplně stejná odvaha. Udržet otevřené srdce. Tváří v tvář nesmyslu, bezduchosti, prázdnotě. Odvádění, o kterém mluvíš, pryč od toho, jako zabavování, protože to, co velmi podstatného se momentálně děje, je úplně srovnatelný s tím vyrožením v té Normandii, jenom nejde o typ tohoto násilí, ale jde o typ sebeurčení v té nejhlubší podstatě. A to člověk nemůže udělat, pokud se neotevře přítomnosti, pokud nezůstane v otevřenosti svého srdce a vědomí, protože pak mu můžou lhát, jak chtějí. On se nenechá zmást. Protože tuto odvahu, tu transformaci, o které ty mluvíš, to, že ten Bůh k němu přijde a že do něj vstoupí, to se vlastně teď právě děje. K tomu teď právě dochází. A děje se to víc a víc. Jo, je to intenzivní, je to stále intenzivnější. A nemůže se to dít bez odvahy tohoto typu. Jenom to chci říct, nejde o to vzít kacek a proti někomu teď jít. To je úplně zbytečný. My jsme jinde. Naše odvaha se týká, je stejná, ale týká se jiného kroku. Tak ještě má někdo něco? Jo, samozřejmě. Tady vzadu. Já si myslím, že když někdo má takovou odvahu a dělá takové kroky, že bychom to měli vlastně společně sdílet, že bychom měli mít odvahu o tom mluvit. My se vlastně bavíme vždycky o negativních věcech, kdo nám co dělá, jak nás napadá, ale vůbec nezdílíme, aby to rostlo, aby jsme vlastně to, co se nám podařilo, aby jsme to sdělili s druhýma, aby jsme nacházeli, jak jsme k tomu došli. Aby jsme vlastně, to sdílení tady chybí. Lidé se bojí komunikovat spolu. To komunio, ano. No, oni tam, toto si myslím, že tady hrozně chybí, že si to vlastně nezdělujeme, aby to rostlo. Mezi sebou. Přesně. Protože máme strach, že druhý si bude myslet něco druhého ne. No, tak ale to jsem rád, že to říkáte. Máme strach, že druhý si bude něco myslet. A to je ta odvaha. Ne, já říkám, že to je jako, že proto není. Ano. Ale o tom jsem mluvil, nebo o tom ano. Tady mluvíme. Ta odvaha toho jako transparentně existovat. Ano. A jako v tom to je. V tom to je. Dokonce my jsme byli na Slovensku s nějakou besedou a tam paní, která seděla v první řadě, říkala, já mám opakující se sny, který porád mi říkají, že pro současnou fázi evoluce je naprosto nevyhnutelný, naprosto otevřený sdílení. Naprosto otevřený sdílení, bez obav. Bez toho, abych se já zabýval tím, jestli někdo s tím bude souhlasit, jestli se to někomu bude líbit. Ta míra té pravdivosti, rezosti, to je to, co rozhoduje. A já vám můžu říct, že já vím, co se teda momentálně děje, mě tvrdí nějaký jasnovidec, do letiště, sedá do letadla, že je to bojí, pro 300 lidí. Sedí tam sám. Říká, já jsem jedinej, kdo si koupil letenku. Ne, říká ten steward, bylo tady ještě 299 letenek, kdo si koupil klub jasnovidců a zrušili to. Takže taky mám takovýhle jednou jasný věce. A ten vlastně říká neuvěřitelnou věc. Zprvu se mi to zdálo neuvěřitelný, byť to je právě zajímavý. Člověk má takový jako dva mechanizmy. Jo? První, když slyšíte hlubokou ryzí pravdu, tak něco ve vás říká, to není možný. To není možný.
ale něco ve vás ještě hlouběji říká, no takhle, to je, podle toho poznáte tu nejhlubší pravdu. A tenhle ten chlapík říká, že duchovní autorita, která byla tisíce let na izraelském prostoru, možná to, já teda, mě stačí se na to naladit, já nepotřebuju ty informace, které mi říká rádio a televize. Je to, on říká, ta se vyčerpala. Tato autorita je vyčerpaná, už to není žádná autorita. Je to karikatura něčeho. A tenhle ten chlapík tvrdí, přesouvá se to do Českomoravský kotliny, jo? Což se připravovalo už od chvíle, co tady prásknul ten meteorit, jo? To už je celkem dlouho. A už Karel IV., že jo, který přestavoval celou Prahu, aby to byl nebeský Jeruzalém, a myslím si, že jako, jo, ty energie tady jsou a skutečně, a já jsem si říkal, tak jak to asi, a to je nebo není, mně to je jedno, ale můžu vám říct, že od září, co jsem začal dělat konzultace, vždycky chodím lidi s ohromně zajímavýma věcma, ale od září přijde člověk, měl jsem tak 20 konzultací, jedna jediná konzultace byla paní rozčílená manžela. Páč manžel prostě uhýbá z komunikace a to je strašný a ona má doma vlastně s ním dvě děti, takže vlastně dohromady tři. Tomu by se dalo říct jako taková, neříkám úplně běžná, ale prostě celkem normální klasická konzultace. Zatímco všechny ostatní vypadají asi takto, když řeknu jenom příklad. Přijde chlapík a říká, vždycky jsem si tady připadal trošku zvláštně, trošku jako mimozemšťan, ale zároveň jako mám dojem, že rozhodně jako mimozemšťan, že to je jako blbost tomu, jako já nevěřím. A najednou mám hlubokou transformační zkušenost, kdy za mnou přichází bytosti z té mojí planety, vypadají úplně stejně jako já, myslejí velmi podobně, konečně s někým si rozumím, oni říkají, my jsme tvoje rodina, jsi náš velvyslanec na planetě Zemi. A taky ti musíme říct, jaký jsi si zvolil úkol. Ty musíš nastudovat human design a musíš nastudovat genový klíče. Jsou to skvělé věci, furt ještě trochu zbytečně komplikovaný. A ty máš jako úkol tyhle ty metastruktury nastudovat a zjednodušit. Ale nemusíš to udělat v této inkarnaci. Můžeš to udělat klidně někdy později. Ale to je tvoje cesta. A on říkal, já už vím, kdo jsem, já vím, kam jdu. Pak přijde druhý a říká, teď se mi odevřelo tolik minulých životů, že vlastně vidím, ne, že jsem motám v tomhle životě, v nějakém kruhu. Už stovky let se motám stále ve stejném kruhu. O tom mluvíme v současné době s mýma klientama. A já si říkám, není to možné. Skutečně neprobouzí se tady něco v tomto smyslu. Jak kdyby někdo sundoval poklop. Proto jsem říkal, budu muset zvětšovat blázince, nebo já nevím, co budu dělat. Jako, když se všichni se napijou z tý studny. No poslední budou ty psychiatři. Už se s nima nebude chtít někdo bavit. Jo, to, moc jsem vděčný za to, co říkáte. Ta otevřenost, ta ochota sdílet, bez ohledu na to, co si o tom kdo myslí, jestli s tím kdo souhlasí, to, že dávám toto k dispozici, se mi zdá to nejvíc, co člověk může dát právě. Jo? Jako je k tomu na ta transformace, o který ty mluvíš. Jo? Akorát nepotřebuji k tomu pušku a brák. Stačí prostě odvaha k pravdivosti. Tak, já bych se vrátil k tým referentům, referenčním vysílou troch. Tretí referenčný bod bol taký najťažší, kde sa môžeme prehodiť, alebo za nejakých ťažkých situácií sa vieme a z nich vieme pozorovať ten pojď, ktorý nazývame život. Napadla ma paralela, otázka znie, či dobre to vnímam. Existuje ešte aj v dnešnej dobe hodne natívnych národov, ktoré svojich mladých mužov proste privádzajú v rámci iniciácie do týchto ťažkých situácií. Jedná sa o to isté, že tam vlastne sa vyprázdnia, ale potom aj obrovský náskok pred nami. Áno, presne. Keď niektorí z nás to vlastne, poviem to tak naturálne, až na smrteľné posteli zistia. Áno, presne to říkáte popravde, tak to je. A proto třeba píše Ernst Jünger ve své knižce Chůze lesem, že některé primitivní národy mají před náma veliký náskok. Ano. Je to tak, jak říkáte. Já mám byla takovou drobnou příhodu k tomuto, k tým slovám vaším posledním. Jsem v zahraničí pracoval 4 roky v Anglicku
nepopravné firmy so saunami a bol som vyslaný aj s kolegami do Francúzska, kde pobývajú dôchodcovia, ale tam sa ľahšie žije, montovať saunu. A po večeroch sme debatili, bola tam lady a ja som po anglicky povedal presne tento zmysel, že my sme tak pozadu vo východnej Európe, že sme až popredu. Ona to nepochopila. Bola opravdu pozadu. Tady se někdo hlásil? Tak mě zajímá, jestli jako je možné, aby to, to jako by člověk podstoupil dobrovolně, aby ho která k tomu tlačil ten národ nebo ta nějaká. Ano, pane, ano. Vy se vlastně ptáte, jestli může k tomu třetímu životnímu pohybu v duši dojít. I bez té, násilí. Bez toho násilí, samozřejmě. Ta cesta k této čistotě se jmenuje péče o duši. A je stará 2500 let. Je stará miliony let. No, já vím, ale my máme prozkoumanou dobře, ano. Takhle, promiň. No, pořád, je to takhle, jo? Je to strašně stará věc. Je to ten počátek, ze kterého to lidské společenství se stává ličtější. Poprosil bych na mikrofony, jak to bude. Ježíš, promiňte, ano. Mám to teda znova říkat? To bylo, když jsem byl poprvé na filozofické fakultě Stanislav Grof, který tak krásně přednášel a pak plynule přišel do angličtiny. Aniž to postřeh, no. Na pohodě tam mluví anglicky. Až pak si všiml, že lidi trochu koukají. Ano, prosím. Co si mám představit péče o duši? Je to rozhovor, který vede člověk se sebou samým, třeba když se v noci, kdy všichni spí, probudí. Jo? Znamená to, že k sobě budete pouštět ty obsahy, kterých se šíleně bojíte. Je to vlastně trénink na tu ontologickou nouzi, která je v posledním obrazu je vlastně odchodem ze života. V podstatě se řekne, a je to Sokrates, který to říká, a Platon a Aristoteles, říkají, že ta péče o duši je v podstatě přípravou na smrt. Jo, to je tou thanatologií. A zajímavé je ještě jedna věc, že když ten Sokrates v té své jeskyni byl předtím, než vypil tu čiši bolehlavu, tak tam u něho byli jeho kamarádi, především Kryton, a ptá se ho, Sokrate, ty vypadáš tak normálně, když za chvilinku umřeš. Neříkej nám, že se tý smrti nebojíš. A on řekne, no nebojím, protože pokud si ty Krytone opravdu obětoval toho kohouta za mě, jak si mi slíbil, tak já jsem prostě takový, že ta duše moje je čistá. A tak je tomu říká, no to jsem udělal. A Sokrates říká, moc ti děkuji, já nemám strach. A Kryton zase není, prosím tě, neříkej nám, že nemáš strach, každý má strach ze smrti. Proč ho nemáš? A on říká, Sokrates, takovouhle jednoduchou věc. Nemám ho proto, protože vím, že v mé duši jsou obsahy, které do té duše nemohly vstoupit během mého empirického života ze zkušeností a všeho toho, co ke mně přišlo. Což znamená, že tyto obsahy v té duši musely být už předtím, než ta duše vstoupila do mého těla. A to je tedy pro mě důkaz toho, že ta duše je nesmrtelná. A protože je nesmrtelná, tak má smysl pěstovat čistotu té duše, což není nic jiného, než pouštět k sobě tu neskrytou pravdu. A tím musím se naučit trénovat i to umírání. Ano? A já se tedy nebojím a opravdu ještě předtím, než vypil tu čiši bolehlavu, tak jim nechal otázku všem. Jo? Vám řeknu, jakou otázku jim položil.
místo, aby se s ním začala objímat a říkat, hele, já se s tebou loučím za chvilinku, prostě nebudu, tak on nic se k tomu neudělá. Ale dá jim tuhle otázku a řekne, co by dělali ševci, kdyby nevěděli předtím, než budou opravovat boty, kdyby v sobě neměli tu ideu té boty. Kdyby v sobě neměli tu ideu té boty. Tohle to jim několikrát opakuje a pak vypije tu číši, bolehlavu a umře. No. Proč jim to říká? Protože ten švec opravdu musí tu ideu boty v sobě mít. Tu ideu, která vzniká z té ideje dobra, která je vůbec nejvyšší a která je tím bytím, že my se rodíme s tímto věděním, ale protože je s námi toto vědění srostlé, tak nemůžeme ho jednoduše, to bytí, takhle vytáhnout a popisovat ho, takže se to nemůže stát předmětem našeho popisu. Takže je to s námi srostlé. A protože to je v nás uvnitř, tak musíme poznávat sebe samé. A to je nejtěžší úkol v životě. A proto máme dán těch 70, 80, 90 let toho životního pohybu na té cestě, kde neustále zápasíme s nějakými starostmi, které nám ten život přináší. A přitom ještě víme o tom, že jsme smrtelné bytosti, to je ta ontologická nouze, je všudy přítomná. A místo, abychom ji k sobě pustili a naučili se žít už s tím, že jsme smrtelné bytosti a to nevyhnutelně, což nám umožní prožívat přítomnost hluboce. A když budeme přítomnost prožívat hluboce, tak nebudeme vždycky myslet na tu budoucnost, která bude nás lepší. Jo? Žít v přítomnosti hluboce znamená žít autenticky. A to je ten pravý život, který potřebujeme, žít. No? Čili je to jenom rozhovor, který ten člověk vede se sebou a pustí k sobě to, čeho se bojí. A když se nejvíc bojí smrti, musí k sobě pouštět. Jo? On se pak naučí stárnout, naučí se distanci vůči tomu, co je neřešitelné a vůči tomu, co je řešitelné. Ví, že to, co se řešit musí, tak musí řešit, ať chce nebo nechce. Prostě naučí se té pravdivosti, která nám chybí. Ano? To je celý. A já bych možná tu ještě drobnou poznámku jenom dodal, že je to dobrý zaujmout takhle vědomý postoj ke smrti a myslím si, že ještě daleko lepší je uvědomit si, že jde o naší duši v tom smyslu, že my vlastně teď rozhodujeme o další cestě naší duše. Teď. Tam si myslím, že je velmi dobrý vůči smrti ztratit strach. A když už by člověk měl cítit nějakou opravdovou obavu, tak by to měla být obava, kterou cítí každý primitiv, o další osud své duše. Neboť ten není dán. To je to, co my tvoříme. A tvoříme to tím, co prožíváme, jak to prožíváme, jak o sobě smýšlíme, jak smýšlíme o druhých, jakým způsobem se stavíme ke svým přátelům, ke své rodině. To všechno je způsob, kterým určujeme cestu své duše. A mohu tedy jaksi říci, že ta cesta nemusí vést jenom vzhůru. Opravdu ne. Já mám jednoho klienta, musím říct, že od něj jsem zjistil tak skvělou věc. Vám jen představte si, furt se mu opakovali sny, že je zavřeli v seriálu Ordinace v růžové. Je tam, nemůže ven, prostě. A já jsem se na tím právě hluboce zamyslel, říkám si, proč se mu tyhle ty sny zdá? A pak mu říkám, velíte se, jak vy vidíte svoji realitu, ve kterým žijete? A on říkal, to je strašné. Takový hnus, prostě odporný, tady ten svět, všecko, vy se na to podívejte. Já jsem říkal, aha, tak pane,
Vy jste připravovaný na svoji další inkarnaci, ve které budete v tom seriálu. Protože vy si myslíte, že to, co žijete teď, je nejhorší, co může být. Ne, ne, ne. Vesmír má ohromné množství možností, jak vás ponaučit o přijetí skutečnosti. Takže už jste připravovaný. Pane, vy se příště narodíte do ordinace v Růžové zahradě. A já vám přeju, aby to už bylo to opravdu nejhorší. Protože věřte tomu, že jsou daleko horší věci, daleko horší možnosti. A bylo to moc příjemné, protože jak se mu ty se vzdali opakovaně, tak on už jako chápal, že to není bonmot. On chápal, že to je nějaký druh, jaksi reality. Jo? Proto bych řekl, proč bychom se měli bát smrti? Obávejme se dalšího osudu své duše. A to je ta péče. Nepečuju kvůli tomu, aby se mi líp dařilo na tomhle světě. Pečuju kvůli tomu, aby moje duše zrála a mohla jaksi stoupat někam dál. Konec konců, když by člověk vzal Platona opravdu vážně, tak o čem to je? O růstu duše ke schopnosti uvidět svět věčných ideí. Proto tomu většina lidí nerozumí. Protože tam prostě nejsou. Nechápou to, tam, kde se ten Platon pohyboval. Ale samozřejmě, že nás to fascinuje. Že? A cítíme, že ten člověk asi byl v tomto. Já dokonce tím jednou jsem právě o Sokratovi. A Sokrates mě nám to nebudu teď říkat, jaký ponaučení, bylo to velmi zajímavý, ale to všichni víceméně už dneska vědí. A nakonec řekl, že jde vlastně o to, jaký světlo si přinese sem člověk. Jo? Že vlastně jsme světelné bytosti, vstoupíme do temnoty té hmoty a on říkal, víte, rozdíl mezi lidmi vlastně dělá jenom to, kolik světla si sem to přines. Čím víc světla si přineseš, tím rychleji se probudíš v tomto pevném, jak si prostoru té hmoty. A pak se zarazil a říká, a znal jsem jednoho, ten měl tolik toho světla, že já jsem ho ani neviděl. A já jsem si pak říkal, to musel mluvit na Platonovi. To musel mít na mysli tuto duši, jo, tohoto člověka. A samozřejmě tam jsou ty potenciality, že jo, do kterých můžeme, a dokonce já si teda to doufám říct, i bychom měli směřovat. Protože tam je štěstí, který nemá důvody, který nemá podmínky. To štěstí pramení z té pouhé vědomé existence. To je to, co jsem říkal předtím. Člověk nepotřebuje programy, nepotřebuje zábavu, nepotřebuje, aby někdo ho rozptiloval. Zdejí vás na konec rozptilili, že jo? Že si to odpracujete. Tak možná, že třeba jedna z těch posledních otázek, nebo dokážou aj děti pečovat o svou duši? Dokážou. Dokud nejsou, řekla bych, tím školským systémem jako naučení dávat paní učitelce otázky jenom takové, na které ona zná. Ale spousta dětí je nesmírně nádherných. Ty malé děti, ty jsou tak otevřený. Ano? A ztrácí tu schopnost se takhle krásně tázat opravdu ve škole. Kde se to tázání vlastně reglementuje? Řídí se zase nějakým jiným systémem. Ano? Čiže ty děti skôr pečují o tu duši, keď tam mají někoho. Ano. S kým můžu vést vlastně takýto ten otvorený autentický dialog. Může se ptát na cokoliv, jo? A vy mu nasloucháte a hrozně vážně ho berete. To on cítí a tím se dělá to pouto k té mamince, jo? K té mamince a to už se pak nestrácí. Jo? A pak potom v té dospělosti už vieme potom my vlastně so sebou vést ten dialog. Ale keď toto vlastně nezískáme v tom detstve, tak jsme rozhodení v podstatě aj v té dospělosti a vyhýbáme se tomu a nevieme to vlastně. A pak bereme diazepamy a antidepresivy. To jsou naši kamaráti. Ano, to jsou naši kamaráti. A závislosti rôzneho druhu. Přesně, alkohol a tak dále. Ano. Ďakujem. Já taky děkuji. Nádherná otázka. Já bych ještě jenom, než už se chýlíme k závěru, chtěla říct, že když chceme se dobře ptát na nějaký problém, tak se ptejte takhle.
proč se to nemohlo nestát. Jo? Neptejte se, proč se to muselo stát. To je málo. Proč se to nemohlo nestát. Jo? Až tam je ta nevyhnutelnost, kterou chcete objevit, protože se něco stalo, co není dobré, co je zlé. To se nemohlo nestát. A pak ještě jedna taková pomůcka, že všechno, co je problémem, pokud tomu chcete porozumět, tak musíte ten problém proměnit v platnosti, ve které pro vás platí. Ten problém se musí stát odpovědí pro vás. Odpovědí, jo? Třeba dostanete nějakou nemoc. Ta nemoc je odpovědí na skryté otázky, které musíte vyrvat z té skrytosti a vynést do toho světla, ve kterém si pak uvědomíte nejenom ty jevité nemoci, které vám lékaři léčí, ale vy pochopíte, proč se ta nemoc nemohla nestát. A to je něco úplně jiného. Je to úplně jiná rovina porozumění, než je pěchování lidí pouhými informacemi. Jo? Proč se nemohlo nestát to, co je na Ukrajině? Proč se nemohlo nestát to, co je v Gaze? Proč se nemohlo nestát to, co je v jižním Libanonu? Ano? Proč se nemohlo nestát to, že ta Amerika je rozdělená? Proč se nemohlo nestát u nás to, to, to a to? A když budete prodlévat napětí tohoto druhu tázání, věřte tomu, že ty vhledy k vám najdou sami cestu. Ano? Nejsou to jenom informace, které musíme tezaurovat ve své paměti, jako ve skříni dáváme složený šaty. Ano? Ten člověk musí žít v tomto druhu rozhovoru, který ho bude otevírat pro tu otevřenost, ve které je možnost sdílet druhé, najednou jim porozumíte lépe, než jim dosud jste rozuměli, ale i sobě samému porozumíte lépe. Tohle je důležité. Čili problémy jsou vlastně odpovědi na skryté otázky. No. A tím končím. Děkuji. Já vlastně mám na závěr úplně jeden vtip, který se mi zdá, že by mohl do jisté míry souviset s tím, o čem tady mluvíme, byť spíše jako odrazující příklad. Paní Zilbersteinová přijde do cestovní kanceláře a říká, já pojedu do Indie. Paní Zilbersteinová, je vám 95 let, nejezděte do Indie. Je tam voda nakažená, napijete se, dostanete tyfus, taky se tam hygienu, oni nedodržujou, jídlo se tam nedá jíst, auta, letadla padají, nic tam nefunguje. Zůstanete doma, paní zem, ne, jedu do Indie. Odletí a bude někam prostě do Karáčí. Kde je tady ten guru, takovej ten největší, tamhle má ašram. Ale paní Zilbersteinová, tam se stojí fronta několik dní. Vy jste hodně stará. Sama ji musíte vystát. To nemůže nikdo za vás. Vy stojí tady tu frontu. Tady stojí tu frontu. Se blíží ke guruovi a tam už jsou takový ty asistenti a ty říkají, teďka už je poslední věc. Guru nemá mnoho času. Nemůže se vám nějak moc věnovat. Máte asi tři slova, která mu můžete říct, to je tak maximum. Dojde až k tomu gurovi a řekne Icek, zpátky domů. Tak vám možná děkujeme za setkání. No a přejme si, ať jsme schopni položit ke svým pramení, ke svým zdroji, zůstat s ním v kontaktu a nechat se od něj vést.